infrastruktura, takže celebrant, tazatel, konzultant. Ještě budeš cinkat, nebo už jsi docinkala? Všichni už jsou tu? Máš jí zde. Je to ona. No. Máte, prosím vás, všichni vypnuté mobily? Abychom mohli nerušeně debatovat? Lucie? Máte tam nějaké místo? Kde jsou ještě volná místa, prosím? Jedno, tadyhle jsou dvě. Káťo, nebo tadyhle ještě? Jedno? A to z ostatní obsazené? No kabáty vidím, ale lidi tam nejsou. Dneska se někdo zaplatí stupenku pro svůj kabát. To by bylo ale ve stylu... To by bylo ve stylu Chodorovského zcela. Přišel kabát. Dámy a pánové, vážení přítomní, příchozí a sešlí, vítejte tedy na další Duši K, která bude... Pojďte dál, nenechte se nějak mást, že už jsme začali. Klidně tady procházejte. Tam i zpět. Přestávku dělat nebudeme, to říkám pro ty, kteří by to nevěděli, jsou tu třeba poprvé. Přestávku si každý dělá sám. Večer probíhá zhruba dneska, poprosím, do 9:45, protože potom pro mě přijede nějaké auto a odveze mě. Prostě dneska mě odvezou. Dnešní Duše K je věnovaná psychomagii Alejandra Chodorovského a proto zde po mé levici, z vaší strany, tedy po pravici vlastně, sedí dva, jak se říká, na slovo vzatí odborníci, protože jsou, na to slovo jsou vzatí, protože také překládají toho Chodorovského, kde musí ta jednotlivá slova převést do českého jazyka a zabývají se Chodorovským delší dobu. Mě právě s tou postavou Alejandra Chodorovského seznámil zde přítomný Martin Švehlík. To je Martin. Večer. A ten mi kdysi, pojďte normálně v klidu, korzujte. Prosím? Omlouváte se? A co to znamená? Je vám to líto? Tak choďte včas. A. Ještě jste měla použít tu floskuli, kterou nejvíc miluju, nerad otravuju, ale jenom bych se zeptal. Opravdu nerad otravuju, ale chtěl jsem se zeptat. No. Ne, samozřejmě v pořádku, je to v pohodě. Je to lidské. Ale je to lidské, konec konců, aby si, každý, kdo má rád, aby se na ně upírala pozornost, chodí pozdě. To je pak zárukou, že se ho člověk všimne. Je tam ještě někdo, kdo ještě nepřišel? Cítím, že dneska to bude opravdu psychomagický akt. To je jeden za druhým. A pořád se těším, že třeba najednou začne někdo přicházet tamhle odsáď, nebo tady se někdo vynoří. Že dneska právě ten prostor je ohebný, pružný, tak, jak Chodorovský se zabývá tím, čemu běžně říkáme realita. A seznámil mě s tím právě Martin, když mě přinesl kus knihy, kterou rozpřekládal tehdy, textu Chodorovského, a mě to nadchlo. Nadchla mě obraznost toho vyjadřování, jazyk, celá ta zvláštní bytost Chodorovského a jeho způsob uvažování. No a teďka pak, to je před pár lety, to už je docela dlouho, když jsi mi to do toho přinesl. A pak slovo dalo slovo po letech a ukázalo se, že tady vychází kniha Psychomagie, kterou spolu překládal zde přítomný Matouš Jaluška. A druhý pan překladatel Martin Špína. Michal. Promiň, já tady mám, no jo, je ono, Martin, Matouš, Michal. Michal Špína, ten je teďka mimo tuto republiku. Ve Vídni. Je ve Vídni, takže ten nemůže být přítomen. A Michal je tady, ale to je jiný Michal, to je Michal Roškaňuk. Takže Michala Špínu zastupuje Michal Roškaňuk. Slucí, dobrý den, všichni se pomalu scházíme a postupně se ladíme na to zvláštní a přitom tak přirozené vidění světa, které právě ten Alejandro Chodorovský reprezentuje. Pro vaši informaci, také jsem si to dnes tady ověřoval u odborníků, Chodorovský žije, je mu 86 let, narodil se 7. února 1929
a zdá se, že se těší nějakému čilému duchu, dobrému zdraví, že mu to celé funguje, ten jeho koncept, i do této míry. A teď už požádám kluky, aby vám řekli jednak o Chodorovském, jednak o tom, o psychomagii. Postupně do toho vstoupíme krůček po krůčku. Oni sami se setkali včera poprvé, takže se vidí se tady snad podruhé. Dobře, vidíte se teda? Vidíme se. Oni se dobře vidí a kluci nám tady řeknou postupně, nás vpraví do světa Alejandra Chodorovského. A samozřejmě, kdybyste měli nějaké otázky, tak je položte. Dneska to je tak nasvíceno, že na vás málo vidíme, takže kdyby někdo se chtěl ptát, tak asi budete muset nějak povykřiknout, že máte otázku, jo? Nebo zvednout ruku a případně, kdybychom dlouho nereagovali, tak se nějak ozvěte. No. Dceru Agátu poprosím, aby hlídala mezičasy. Já jsem si toho všiml samozřejmě, děkuji. Ale tady třeba sem nevidíme, tady do téhleté zóny. A jenom aby si tak okolo 9:30, když tak dala nějakým výkřikem nebo nějakým hrdelním tónem, případně nějakým zaskřehotáním, kdyby si dala najevo, kolik je, že je těch 9:30 zhruba. Tak, kdo se ujme, pánové? Martin, Matouš, kdo se ujme prvního? Já začnu takový velmi povšechný úvod, protože Alejandro Chodorovský, to je, není člověk, to je kontinent. V tím vším, čím se v životě zabýval, tím vším, do čeho nějakým způsobem zasáhl a co dost výrazně i ovlivnil. On jako malý chlapec, když vlastně pochází z jakési malé výsky v Chile, kde když mu bylo 7-8 let, tak se přesunuli do hlavního města, tam začal studovat, chodit do školy a už od té chvíle vlastně první jako vyprávění, která on o sobě potom postupně vydává, protože veškerá jeho produkce psaná většinou je orientována i určitým způsobem biograficky, ne že by si jako stavěl jenom na tom, že by vyprávěl, co se mu stalo, ale on v podstatě má tu schopnost vyvozovat téměř vždycky z toho, co se mu přihodí, něco, co jde naprosto nad tu situaci a nějaký zobecní. A vyvodí z toho věci, které většinou právě jsou až magické a psychomagické, takže on vlastně do značné míry všecko to, čím se zabývá a co jsou takové ty jeho opravdu originální nauky, vyvozuje i ze své vlastní zkušenosti. Projde prostě určitým procesem vývojovým ve smyslu, že studuje normálně na škole, na univerzitě, velmi se baví a to nám Matouš povypráví, protože to už je součástí první kapitoly psychomagie, ale v podstatě moc ho to neuspokojuje ta škola a začne... Vymočí se na rektorovi dveře. No, a potom v podstatě dá se k cirkusu. Protože tam je hrozně důležité, jako ve všem, čím on se zabývá, je důležitá vlastně ta geneze rodina. Je to jak i ta situace, protože on neustále se k tomu vrací, poukazuje k tomu a něco z toho vyvozuje. Takže je dobré vlastně si říct, když jo, obvykle to vypadá, jako, že jsou to zavádějící informace, že vlastně on se narodil v přistěhovalecké židovské rodině, která pocházela původně z Ruska. A ty rodiče především z matčiny strany byli, to byl takový jakoby zbohatlický pár, ale vlastně ta maminka patrně byla počatá z nějakého násilného aktu. A nevědělo se přesně, kdo je ten otec. Ze strany otce naopak tam byl jak ten dědeček, tak ta babička, to byl takový pár, kteří přišli z té Oděsy, kteří vedli nějaké velice skromné malé aktivity, kde prodávali, kupovali a snažili se přežít. Ten dědeček hlavně byl Švéd. A on vlastně potom vším tímhletím se zabývá.
A tím, jak byl vychován, tak už od malička vlastně se dostával do určité situace, která byla jak psychomagická, tak ale i psychologicky velice náročná. Dostával se do situace, kdy prostě matka ho ve chvíli, kdy se mu narodila sestřička, přestala si ho všímat nějakým způsobem a veškerou svoji lásku, péči už upnula jenom na tu mladší sestru. A otec na druhé straně, to byl přesvědčený komunista, v té době stalinista, a to byl člověk, který prostě, on to vypráví, že když mu byly 4 roky, tak se vrátil, byl ve školce, vrátil se a tam že v čele školky vedli kněží, takže kněz ho vyznamenal, dal mu jakýsi metál s panenkou Marií, tak on to hrdě a jaksi s radostí donesl domů a otec prostě mu to vztekle odebral, vzal ho za ucho, odvedl ho na záchod, tam hodil tu minci a zařval na něj, žádný bůh neexistuje, ani žádná bohyně neexistuje, existují jenom sračky tohoto světa, umřeš a nic po tobě nezůstane. Spláchnul a nazdar. A traumatizoval ho na dalších 50 let, jak on tvrdí. Jo. Aby se z tohohle toho dostal. A to byl krásný psychomagický akt. Ano, to byl jeden z prvních psychomagických aktů. A vlastně potom už ten jeho život je vrstvení dalších a dalších situací, které se podobají něčím a které mají jako tyhle ty i psychomagické nebo traumatické významy. Takže on se přidal k cirkusu proto, protože se povídalo, že tím skutečným dědečkem z matčiny strany byl jakýsi slavný ruský tanečník, který utekl z té původní sestavy těch ruských baletů, které vedl ještě Ďagilev a v podstatě následovali někam do Pampy, kde jako snížil a potom tam zemřel při zcela jako náhodném a při nějakém neštěstí. Ale vlastně zůstala v něm ta touha po tančení, takže on, aby to v sobě nějak probudil, tak udělal takový jako magický akt, že jako šel a koupil si, nechal si udělat za peníze, které si vydělal, si nechal udělat ve svých asi 19-20 letech krásné červené lakované boty. A v těch prostě se procházel po hlavním náměstí a tam ho potkal nějaký pán a říká jako co to je, on jako kde to koupil takové boty. On říká, no to jsem nekoupil, já jsem si je nechal udělat, protože prostě se mi to líbí. On říká, no vidíš, já jsem ředitel cirkusu a to mě teda hrozně zaujalo. A nám teďka zrovna chybí jeden clown, takže kdyby chtěl, tak by se mohl jako věnovat víc tomu, k čemu už tato obuv tě vlastně jako předurčuje. A takže on se tímhletím dostane do cirkusu, tam jako zastupuje nějakého klauna a začne se věnovat divadlu v rámci univerzity, takže tam i vytvoří spoustu dalších už takových velmi bláznivých psychických aktů a v určitou chvíli se rozhodne, že už to Chile je mu malé, že tam už dál se víc jako nemá od koho a co naučit. Věnuje se poezii pochopitelně a spoustě dalších věcí a rozhodne se, že pojede do Evropy. Dostane na to peníze od jedné zcela šílené dámy, která prostě podporuje mladé básníky, vezme ten kufřík a odjede do Evropy a ve chvíli, kdy nastoupí na tu loď, tak vezme svůj notísek, kde má vypsaná všechny adresy a zahodí ho. Loučí se prostě, udělá magický akt, který potom až zpětně, on spoustu věcí prostě potom vždycky vysvětluje v tom, že je udělal a pak teprve potom jako mu došlo, že to mělo nějaký zcela zásadní význam, že vlastně on přijel a neměl adresy nikoho a musel se umět o sebe sám postarat. Jel do Paříže, jel do Francie, tam se přihlásil nejdřív na Sorbonu, ale velice rychle se začal zajímat o to, co se děje v divadle, takže zajímal se zase o tanec a o mimiku. Přihlásil se do kurzu, které vedl mim Marcel Marceau a u toho vlastně začal studovat a posléze se stal jeho asistentem.
A začal, vlastně ten Marso ho vyzval a on pro něho napsal několik scénářů a z nich i několik, která už vlastně, kdo trochu tohleto zná, by mohl znát. Ty jsou ty slavní, jako třeba ta Klec se to jmenovalo, to bylo úplně poprvé, kdy vlastně ten Marso to vysvětluje někde, kde on už na to přišel, ale ještě to nikdy nepředvedl a on mu napsal scénář, kde jakoby se najednou propojili synchronně, kde to měl, že má dělat takový to, jakože vyhmátává tu zeď a že ji tam nachází, když ji nevidí. No, takže to byl scénář Chodorovského, kde potom jako další, myslím, že to bylo v tom stejným scénáři, kde je ta scéna, kdy on jí ta srdce těch kolem jdoucích, kterým jako je vytrhává a potom úplně naposledy jako sní srdce dítěte a když si uvědomí, co to vlastně udělal, tak jako mu nabídne to vlastní srdce, jako si vytrhne, dá to zpátky, to dítě ožije a on a ten mým umírá. Takže on tam přichází s takovými velice virulentními tématy, ten Marso to popisuje, jak byl naprosto zděšen, že má jako on velice takový jako, že poetický mým má tam jako pojídat lidská srdce. No, no a tak ten Chodorovský zase mu vysvětlil, že to je nějaký symbol, že to k něčemu vede a že to je jako svým způsobem určitě magický akt a on to akceptoval a mělo to veliký úspěch. Takže on v tu chvíli se zařadil do hnutí, začal chodit do těch kaváren, kde chodili surrealisti a zařadil se do surrealistického hnutí nejprve, ale to velice záhy se jako mu zdálo takové těsné, on už tam někde dokonce prohlašuje, že koncem těch 50. let, že už se z nich stali normální buržousti z těch surrealistů, že to není žádná avantgarda, že ty už dávno nevědí, co to je avantgarda a založil takové hnutí s Arabalem, s Franciskem Arabalem, který je u nás známější určitě jako filmář, díky tomu, že i za bolševika u nás v těch klubech běžel ten jeho slavný film Guernica a s Toporem. No, to byl taky divadelník, takže založil takové hnutí, které mu říkali panické hnutí, panické divadlo, které se zakládalo právě na tom obrácení se zcela k té primitivní krutosti, k tomu, co je jako v těch lidských duších, aniž bychom si museli nějak falešným způsobem nalhávat jako něco o sobě, to rozkrývání takové té přirozené divokosti, což bylo tehdy velké novum. No. A po určité době, vlastně koncem 50. let, on vyemigroval zpátky z Francie, kde už jako zase se naučil, co mohl od těch, co tam byli, vyemigroval do Mexika a stal se součástí mexického moderního divadla, protože tam okamžitě založil divadlo a začal tam dávat to, co v podstatě v té době běželo v Evropě a tam nikdo nedělal, takže on tam začal jako první uvádět Ioneska, Becketa úplně jako první uvedl v Mexico City a další věci a byl tím v podstatě známý, ale i jako do jisté míry se mu smáli, protože že byla to hodně periferie v té době ještě a jako ne všechno chápali. V tu chvíli on se stal v tom Mexiku velice známým, kdy spáchal jeden veliký zase jako psychomagický akt veřejně. Ta jeho maminka, když ještě žil právě doma, tak jak protěžovala tu dceru a jemu vlastně nikdy neposkytla nějakou tu větší míru péče, kterou on jako dítě by chtěl, jeden z těch úkonů, který jako vůči té jeho sestře vykonávala, že i když to byla celkem chudá, jako nepříliš majetná rodina, tak té sestře neustále poskytovala všechno, co nejlepší a koupili jí klavír a ona musela ten klavír hrát a neustále na něj hrála a rušila ho a on ten klavír nenáviděl a on v tu chvíli v Mexiku, nepamatuji si přesně ty souvislosti, udělal to, že prostě ve chvíli, kdy si viděl nějaké peníze, domluvil se s kamarádem, který jako ho pozval na nějaké noční vysílání něčeho, co běželo od jedné hodiny v noci na nějaké malé soukromé televizi. A on tam prostě dovlekl, nechal tam dovést piano, které sám za svoje peníze koupil, představil to jako veliké divadelní show a během půl hodiny to piano tam kompletně rozmlátil na tom, jako na přímém přenosu. Začal ho tam jako rozbíjet, vzal si na to nějakou palici, trhal tam struny a rozbíjel, demoloval piano
No a během, já nevím, jako kdyby to bylo dneska, tak víme, že kolik je ta sledovanost, jak roste a kolik těch lajků tam přibývá, ale něco podobného se tam dělo taky, protože najednou začaly zvonit telefony do té televize, co se tam děje, co to je za šílence, no a tím jako o sobě dal velice výrazně vědět. A, no a v té době taky jako už se prosadil jako režisér divadelní a začal zároveň i točit filmy. Takže v té době vlastně on natočil první tři filmy. První byl krátký film, který je podle scénáře ještě Arevalová, Ferdinando i Liz. A další dva už natočil podle svého vlastního scénáře. Nevím, jestli někdo z vás ty filmy zná, viděl, kdysi tady proběhly i v klubech, myslím, bylo to k vidění. A ty jeho filmy v podstatě to je souvislá, ty první dva, myslím tím, El Topo, Krtek, a ten druhý, to je ta... Svatá hora. To je souvislý tok psychomagických úkonů v podstatě, tam o nic jiného nejde. Že jo? El Topo začíná tím, že jede, to je takový netypický western, kde jede na koni kovboj, celý v černém, takový spíš ty, co hledali, ty, co zabíjeli, takový ty, na který byly vypsané odměny, já si nevím, tak se to jmenuje, ty nájemní takový vrazy. Jede a za ním jako na tom koni sedí nahý chlapec malý. A dojedou někam, on se zastaví, sundá toho chlapce z koně, se stoupí a podá mu panenku, podá mu nebo takového plišáka a podá mu fotografii a řekne, dnes je ti 7 let, toto je fotografie tvé matky, toto je tvoje první hračka. Přestáváš být hochem, začínáš být mužem. Pohřby fotografii tvé matky a tvou první hračku. No a tak tam začne kopat, že ho pohřbí to a tím se otvírá ten film, jo, který je v podstatě celý vystavený jakoby v symbolech toho westernu a v těchto žánrů a staví se tím, ale vypráví se úplně něco jiného, je to nějaká individuační pouť vlastně v té lidské duše a nějaké přeměny, které se v ní dějí. Vůbec to s westernem nesouvisí, akorát jako ten vnějšek tam je takový, jako že ty lidi se zabíjejí, střílejí strašně, z nich teče krev a dějí, jako jsou, vystupují takové postavy, které připomínají vzdáleně ten western, jako zlý plukovník a takový bandité. V té době taky on vlastně začíná pracovat s tarotem. Je fascinován tarotem a začíná ho používat. Používá takové ty klasické taroty, které jsou nejrozšířenější, které běžně vidíte i v těch televizích, jak se z toho vykládají ty čarodějky. A v podstatě už trochu se to odráží v tom prvním filmu. Ten první film, který on dokončí někdy na začátku 70. let, tak je promítán v Americe, sklidí takový jako slušný úspěch v těch velice jako progresivních, nezávislých beatnických kruzích a zalíbí se, uvidí to Lennon a Yoko Ono, zalíbí se jim to, jsou tím fascinováni a on okamžitě přijde s projektem, že chce udělat další film, který je celý vystavený jenom vlastně na psychologii tarotu a na tom, co ten tarot vlastně vypráví a dostane z nich v podstatě nějakým způsobem $1,000,000 v té době, takže mu zaplatí jako ten následující film, ten film on ho opravdu natočí. Ale vlastně ten film nedá jako že by ze své kapsy Lennon, ale dá to jejich jako producent, to je ten Allen. Já si nepamatuji, jak se jmenuje Allen, nějaký Stein se myslím, no producent. No tam jde o to, že vznikne konflikt, že vlastně oni se potom nějak neshodnou spolu a ten Stein na 20 let zamkne do trezoru ten film, na který vlastně díky tomu milionu má práva, takže nikdo ho neviděl až do nedávné doby, kdy se ty práva uvolnili a teprve teď jako je možný tu horu znovu vidět. Takže to jsou vlastně takové jeho základní jako etapy, ve kterých on se nejvíc profiloval. Jako když se z něho stal vyhlášený jako i módní, řekněme určitou domu, naprosto netradiční, protože ty filmy opravdu jsou všechno jenom neodpovídají těm tradičním jako filmařským postupům.
Tam máte pocit, že se děje něco, nějaká naprostá zběsilost nekončící. Tam jsou opravdu scény, kterým nerozumíte, jestli jako se nedokážete oprostit od té normální představy toho, co to je film a co to je vyprávění, a prostě se na to jenom díváte. Jo. To v něco podobného už říká i ten, a což přitom je účastník toho panického divadla Hnutí, když se ptali někde, dělají dokumentární film o Chodorovském, tak se ptají toho Arabala, jestli se mu líbil ten film, co on natočil jako to Fanny Alice. A on říkal, ano, líbil se mi moc, ale vůbec jsem tomu nerozuměl. A oni říkali, no a to je divné. A on říká, no není to divné, ale já tomu rozumět nechci, protože se bojím, že bych to možná, že by se mi to potom líbilo míň. Takže prostě ten přístup opravdu k tomu asi jako musí být nějaký jiný. No a Chodorovský v té době už jako pracuje s tarotem velice silně a začíná vykládat kde komu jako tarot, ale v podstatě nevykládá ho tím klasickým způsobem, že by jako vám předpovídal budoucnost, že by se díval, říká, dostaneš dopis, vidím jako ano, stěhování nebo něco takového, ale spíš jako se to orientuje daleko víc tím, řekněme, tou mystickou cestou nebo cestou uvědomování si takových základních individuačních momentů, které jsou v podstatě typické pro duchovní růst každého člověka. Nějak to tam nachází a systematicky se snaží prostě to dát do pohybu. Jenom malá vsuvka, ano. Že dokonce přímo v té knize Psychomagie je taková pasáž, kde on vysvětluje, že ta budoucnost podle jeho soudu se předvídat nedá. Ano. Že to je nesmyslné předpovídat budoucnost, protože jakmile ten člověk uslyší z úst orákula svou budoucnost, tak on ji začne realizovat vlastně. On se k ní, a že teda pak už není jasný, jestli on ji tvoří na základě té zprávy, nebo jestli by se to stalo i bez toho, takže on říká, že to předpovídání budoucnosti on nepraktikuje, protože to považuje za nějaký vstup do toho osudu toho člověka, který on si musí jaksi řešit sám, nebo měl by realizovat sám. Konec vsuvky. Takže v té době, jsme už teďka v 70. letech, on sam ještě jenom taková malá vsuvka, on z toho Mexika musí prchnout vlastně v noci, protože ve chvíli, kdy dotáčí ten druhý film, tak se o tom dozví ministr kultury nebo ministr vnitra. Ministr vnitra pozve si ho a řekne, slyšeli jsme, že točíte nějaký film, kde nějak jako nemoc dobře to vypadá s Mexikem, tak to tedy ne. A on říká, tak když vám něco takového řekne ministr vnitra v Mexiku, tak to znamená, že jako... On mu řekne, můžete dokončit film, ale nesmí tam být žádné uniformy. Ano. Nikdo v uniformách a ještě jedno omezení mu dá. Katolická církev tam. Katolická církev. No, a to je celý o tom, že to je část vlastně jeden pilíř. No ale hlavně já si myslím, že tam celá ta scéna toho dobývání Mexika, kdy jako ty dobyvatelé jsou převlečeni za žáby. Že už, oni tam lezou jako z té vody, jakoby, a teď začnou a teď hrnou to tam a boří ty Montezumy, pyramidy, všechno je tam postaveno z písku, že jo, a jsou oblečeni do těch jakýchsi uniformiček, těch Španělů, těch konkvistadorů, kteří tam přicházejí, a je to opravdu úžasná a zároveň šílená podívaná, když tam ty žáby lezou. A takže jako jenom když se podíváte na tohleto a řeknete si ano, Mexiko, tak pochopíte, že on opravdu po tom rozhovoru s tím ministrem vnitra zbalil kufry a odjel do New Yorku. Že jo, zbalil kufry a zbalil ten film, který už měl dotočený a musel už jenom potom jako dotáčky. Díky tomu potom hledal jako uplatnění dál a začal se snažit, teda dostal několik nabídek, až teda jednu přijal a začal pracovat jako, že by pro Hollywood. Dostal nabídku na vlastně sfilmování toho slavného románu Dune. Začal na něm velice seriózně pracovat, našel si spolupracovníky, začal pracovat s tím francouzským kreslířem a Mebusem. Mebiem, tak je to správně, ale v podstatě k té realizaci skutečné nedošlo, protože já přesně si nepamatuju, ale nějak se zděsili prostě v tom Hollywoodu, když si uvědomili, co vlastně všechno on chystal, a skrouhli to, takže on na tom strávil dost času svého života a najednou se odsunul bez prostředků, bez vlastně, protože ten kontrakt byl nějak tak, že ho strašně znevýhodňoval a nic z toho neměl. No. Takže jediné řešení bylo, že se domluvili s tím výtvarníkem a začali v podstatě dělat něco zcela neexistujícího v té chvíli, že udělali komiks, který vlastně byl z sci-fi.
Jo, to byl úplně, to byl jejich vynález v podstatě a byly to ještě takové ty dost šílené sci-fi, takže pokud to znáte, jmenuje se to Inkal, je toho celá řada. A vyšlo on, česky taky přednedávno. On to dělal řadu let v těch v druhé polovině 70. 80. letech ve Francii, získal tím zase určitý úspěch jako. A takže tímhletím potom měl, ještě natočil několik dalších filmů, které ale nebyly tak zajímavé, řekněme, ani tak povedené jako, jako ty, ty jeho úvodní, hlavně kvůli tomu, že pořád se nějak jako snažili ho dostat do toho showbiznisu a pokaždé, když něco jako udělal, tak si uvědomil, že vlastně tam nepatří a že asi by to mělo být děláno nějak jinak. A zároveň, když vlastně on se zabýval vším tímhletím, tak se zabýval taky, začal se zabývat aktivně psychomagií. A v psychomagii, jenom abychom si řekli, o co jde, já bych řekl takovou základní definici jeho. Psychomagie podle Chodorovského, mám, přečtu to, abych opravdu jako... Je terapeutická technika, která spočívá v inscenování do běžného každodenního života léčebného aktu, který se podobá snu a který umožňuje osvobození toho daného člověka, který ho koná, od nějakého vědomého nebo spíše nevědomého bloku nebo prostě od nějaké překážky psychické, která tam existuje. Takže to, takhle je definovaná psychomagie. Tomu on se celou řadu let vlastně věnoval a rozvíjel tento způsob vytváření terapeutických postupů. A teď bych předal slovo Matoušovi, aby nás trochu seznámil s obsahem a s tím, co vlastně je už konkrétně kniha, která o tom hovoří. Tak, děkuji za předání slova. Kniha Psychomagie, jak už tady zaznělo, tak je jednou z mnoha autobiografií Alejandra Chodorovského. Se skutečně vyznačuje tím, že většina jeho textů se nějakým způsobem zaobírá jim samým, aniž by to bylo na škodu. Protože Alejandro Chodorovský sám sebe velmi dobře zná, zná se čím dál lépe, jak už má hodně odžito. A o čem jiném by také člověk měl nějak s upřímností vypovídat než o sobě samém. Do druhých lidí nikdo moc nevidíme. Takže u mě je to spíš skutečně známka, řekl bych, dobrého přístupu k psaní, než nějaké megalomanie, i když i to tam lze číst, neboť Alejandro Chodorovský, jak ještě uvidíme, je velmi lidský a nic lidského mu není cizí. Psychomagie tedy se dívá na život spisovatelů z hlediska vývoje léčebné techniky. To je velmi důležité si uvědomit. Ty všechny šťavnaté příhody o tom, jak jim jeho vlastní matka pohrdla a jak nosil červené boty po náměstí, to se tam nedozvíme. To se dozvíme v jiných Chodorovského knihách. Tady to ohnisko skutečně leží na tom, jak se vyvíjí v jeho hlavě a na jeho rukou metoda, která může lidem pomoct, a metoda, která hlavně lidem umožní to, co je cílem psychomagických aktů, totiž nějakým způsobem komunikovat s vlastním podvědomím. S tím, s čím obyčejně komunikovat nemůžeme, ale ono, to podvědomí s námi nějak mluví, nějak ovlivňuje náš život a často právě proto, že mu nerozumíme, je ten život ovlivněn k horšímu. V tom prvním rozhovoru v této knize, protože ta kniha je z větší části složená z rozhovorů Alejandra Chodorovského s různými lidmi, tak v tom prvním rozhovoru s Žilem Farsetem, který pochází z přelomu 80. a 90. let, Chodorovský ten vznik psychomagie rozděluje na několik fází. Už tady několikrát zaznělo to spojení psychomagický akt, což je takový překlad kalk, překlad velmi doslovný. Nás nějak moc nenapadlo, jak jinak to přeložit. Samozřejmě bylo by třeba hezké to přeložit psychomagický čin nebo psychomagický skutek, ale všechna tato spojení pozbývají tu údernost, kterou ten akt má a také se nějakým způsobem zužuje ta šíře toho významu. Takže psychomagický akt se právě podle toho prvního rozhovoru skládá z několika fází, povstal z několika fází. Tou první fází, která proběhla ještě v Chile, kde se tedy Alejandro něco naučil a něco do té svojí techniky přinesl, tak ta první fáze je fáze poetická.
Alejandro Chodorovský ku podivu nemluví o Chile jako o zemi traumatu z rodičů nebo o zemi traumatu z toho, že se jedná o periferii světa, ale hovoří o Chile jako o zemi básníků, o zemi poetické. Nejpoetičtější na světě. Přesně. Neváhá. Nejpoetičtější země na světě, protože tam ta silná vulkanická činnost, celá země se třese. Nikdo neví, jestli dopoledne, jestli odpoledne ještě bude živ. Takže všichni, zejména státní úředníci, notně pijí. A všichni v opilosti skládají básně a hrají si s revolvery a dělají takové ty... A to je fakt zajímavý, on tam popisuje, že opilci v hospodách mluví ve verších. Jo. Se opijou a začnou veršovat. Prostě. I sportovci nějací veršují. Najednou, že to je v tom Chile. A opravdu říká, že každých 6 dnů, nejpozději jednou za 6 dní se pohne ta zem a pořád se pohybuje, takže i ta realita v Chile je taková jako tekutá, opravdu chvějící se, velmi zvláštní. To je jenom suvka. Přesně tak. Jako tato tekutá realita, je potřeba tuto realitu nějakým způsobem ukotvit, nějakým způsobem jí zabydlet. A Chodorovský říká, no tak dobře, jsme na tom takto, zabydlujeme realitu verši. A aby se ta realita teda pěkně uchytila a nezmítala se nám pod těma rukama tolik, tak Chodorovský říká, no tak měli jsme takové pětihvězdí, nebo až můžeme říct takový třeba pentagram hlavních básníků, hlavních poetů, podle kterých my jsme se řídili, když jsme byli mladí. Teď je tam jmenuje, pro české ucho nebo českého čtenáře poezie asi bude jediné známé jméno Pablo Neruda, který byl hojně překládán a jeho poezie skutečně stojí za to. Těmi dalšími jmény jsou Gabriela Mistral, taková útlá a přitom mocná žena, jakýsi archetyp duchovní učitelky, Pablo de Roca, Vincente Huidobro a tak dále. Je zajímavé, že Chodorovský, který prochází tímto pětihvězdním básníku, jim neprochází sám. Tím partnerem na cestě poetickým Chile v těch je mu třeba 15-16, tak je Enrique Lín. Enrique Lín, básník, chilský básník, slavný chilský básník, zemřel na konci 80. let, od kterého ku podivu v té psychomagii nenajdeme citovaný ani veršík. Od těch ostatních tam vždycky jako něco je, proto se k tomu teď tady nechceme vracet, abyste měli důvod si knihu přečíst. Ale od Enrique Lína tam není nic. Což je, když tady mluvíme o tom poetickém aktu, jakožto o nějakém předstupní aktu psychomagického, tak je trošku škoda, protože ta poezie je důležitá. Tak já bych vám teda s dovolením tady zarecitoval kratičkou báseň, nebo teda na Línovy poměry kratičkou báseň, která pochází tedy z roku 69, to znamená z doby, kdy Chodorovský už je dávno v Evropě, nebo teď teda možná zase v Mexiku, už se tolik nestýkají, možná si píšou, to já zase nejsem tak obeznámený s tím, jak potom spolu kamarádili. Nicméně je to básně, která nám potom se bude hodit na ní tak trošku třeba myslet, když si budeme říkat, co se potom z toho všeho stalo, co z těch básní vyrostlo. Jestli mohu. Ano. Matouš Jaluška recituje... Enrique Lína. La musicia de las pobres esferas, čili muzička chudobných sfér. Možná, že by šlo vyrazit a hrát muzičku chudobných sfér. Moc se mi nevede alchymie slova. Pojď, poezie, půjdem zpátky na zem. Tady v Paříži se žije mlčky. Všechno, co říkáš, je na první pohled mrtvé. Fajn. Můžeš mluvit promluvení. K Bohu. Byla by ale škoda neprolomit meze. Opravdu se slova nemůžou stát nástrojem? Nakonec vždycky říkají, co chtějí a v hloubi nevědění, hraje teprve ta pravá muzika. Poslouchají ti, co v Babyloně unikli popletení jazyků. Mdlí lidé z přízemních bytů, co mají v hlavě ode všeho kus. A básník, který je spíš šílený než svatý, ale svou strunu napínal jak blázen, teď může brnkat vesele a může brnkat smutně. Srdce se nikdy k nikomu neobrací, z člověka vždycky mluví jenom hlava. Život se nevypráví ex katedra a báseň po knihovnách neslepíš. A potom všem, proč nás vůbec číst? Muzička chudobných sfér zní tam, kde fouká hořký vítr, který nás kousek po kousku navrací zemi. A jednou nás postaví na nohy kousek od hrobu. A daleko od kůru na výsosti. Byzanc už byla, tam se nevrátíš.
Možná by ale šlo vyrazit a chtít poslouchat hudbu, která neskončí. Tohle to je Enrique Lean, který, připomeňme si, sál totéž, co sál Chodorovský, a pak z toho sraženého mléka uplácal mimo jiné taky tohle. Mysleme na to, co se tady říká o návratu k zemi. Mysleme na to i na to, co se tady říká o tom hrobu, jak stojíme kousek od něj, jak jsme daleko od těch kůrů na výsosti. Mysleme i na to, že Byzanc už byla, že se tam nevrátíme, že všechno to pozlátko, všechna ta vysoká kultura, vysoká slova, která si spojíme třeba s tím pojmem nebo s tím obrazem Byzance, který nám, když to slovo slyšíme, vystane v hlavě, to všechno je daleko. Není to tu, těžko se k tomu vracet. Můžeme toužit jenom po té muzice, která neskončí, po muzice po nějakém básnickém slově, po nějakém lidském slově, po tom, co zní vevnitř, po tom, co zní tak, že je to živé. Chodorovský se taky vrací nějak na zem. Vrací se na zem a přináší tam ty psychomagické akty. Vychází z poetického Chile a míří směrem k divadlu. Jak jsme tady slyšeli. Nechceš dát příklad, jako těch, oni dělali poetické akty. Měli poetické akty, o kterých se tam právě jako dost mluví, ale samozřejmě jestli... Ne, dej příklad, já nevím, jestli tě napadá něco. No tak napadá mě, že... Pamatuju, jak chodili přes to hlavní město. Jak to je právě to, co on tam zmiňuje, a to je taková ukázka toho, že člověk, aby byl velkým básníkem, nebo aby se stal Alejandrem Chodorovským, tak nemusí hnedka právě třeba lézt někam do sopky, když to v Chile je poměrně snadné, ale stačí velmi prosté činy. Právě Enrique Lean a Alejandro Chodorovský jednou si řekli, že přes Santiago de Chile půjdou pořád rovně. Prostě půjdou po přímce. A teď mají před sebou samozřejmě třeba strom, tak ten strom přelezou. Mají před sebou dům. Ale jako tam píše, a přitom nepřeruší rozhovor. Nepřeruší rozhovor. Oni si povídají a chovají se, jako že se nic neděje, že není žádný problém. Lezou na strom, povídají si dál, prolezou korunou, aby neobešli strom, aby pokračovali rovně. Takže přitom pořád probíhá rozhovor, oni jdou a takhle putují tím městem. Pak dojdou třeba k baráku. Dojdou k baráku, teď je to Chile 40. let, oni jsou univerzitní studenti, takže mají na sobě samozřejmě obleky, že jo, přídečky, představíme si to. Teď teda přelezli několik stromů, vypadají podle toho, přijdou k domu. Zaklepou země Chile básníků, teda Chile země básníků, otevře paní, zeptá se, co chtějí, oni řeknou, no jsme básníci, teďka tady v plné poetické práci, potřebovali bychom projít vaším domem teda po přímce, tak paní řekne, no samozřejmě. Ano, ne, on tam píše, že paní opravdu i hned pochopila, že jo, jistě hoši, takže oni oknem vyjdou ven, že jo, z toho. Přes zahradu pokračují, potom potokem a tak dále. Takovéhle věci Chodorovského nějakým způsobem připravili na tu divadelní praxi, ke které už tady toho asi zaznělo dost. Co je tedy báseň? Co je báseň, co je divadlo? Že? Báseň to je nějaká poezis, nějaká tvorba něčeho. Připravujeme pro sebe nějakou situaci, kterou potom prožíváme a něco z toho čerpáme. Báseň nás učí tuhletu vnitřní situaci nějakým způsobem inscenovat. Vnést to ven, jak ty jsi říkal, tu definici toho poetického aktu, že mluví se tam o inscenaci. Něco inscenujeme, skrze inscenaci něco uvádíme do existence, něco, co nám může pomoct. Ten další akt, který je v Chodorovského, řekl bychom, terapeutické biografii na řadě, tak je akt snový. Sny jsou nám také všem otevřeny. Dokážeme si představit, že člověk, který žil jako Chodorovský, jako v tom Chile a potom v té Francii s Marcelem Marceau, tak jistě musel mít bohaté a krásné sny, ze kterých jistě čerpal mnoho inspirace, ale o nějakou inspiraci ze snů tady tolik nejde. V tom snovém aktu u Chodorovského jde o lucidní snění, to znamená o to, že sním, vím, že sním, sen ovládám, něco dělám v tom snu, něco, co chci já. Zajímavé, že tak, co člověka napadne, když takhle třeba si sní, spí a najednou si uvědomí, že sní, tak obvykle asi první věc, která nás napadne v takovou chvíli, je to, že si nějak způsobíme slast. Ať už prostřednictvím třeba nějakých erotických obrazů, nebo prostřednictvím třeba jídla, nebo volného letu, to už podle natury každého snivce. A Chodorovský právě upozorňuje na to, že když to takhle uděláme, tak zase ty otěže toho lucidního snění velmi rychle ztratíme, že totiž ta slast
ta závrať z té slasti nás překoná. A to naše podvědomí, vědomí, které se teď nějak jako v nějakou svatou chvilku, zázračnou chvilku spojilo, tak se zase rozpojí. V knize zase mnoho krásných případů o tom, že jak je krásné ztratit, abych tak řekl, tu lucidnost, třeba při souloži s nějakou levhartí ženou a tak dále. Ale Chodorovský se nakonec od levhartích žen odvrací a začíná v rámci těch snů pracovat na, řekl bych, sebevychování, sebevzdělání, seberůstu a začíná hledat svého vnitřního boha. Jestli k tomu co máš? Tam je možná dobrý zmínit, že on zdůrazňuje tu velkou roli přítomného vědomí v tom snu, které právě v momentě, kdy člověk ztrácí vlastně vědomí náporem slasti, on si tam právě tvoří takové panteří ženy, se kterými tak různě souloží a oni ho tak jako drápou těmi drápy příjemně po těle. A on zjistí, že právě tam ztratí to vědomí a probudí se. A uvědomí si, a to potom právě se učí používat v té takzvané realitě, stálou přítomnost vědomí, které potom přetváří i tu takzvanou realitu jako něco pružného a ohebného, podobně jako v tom snu. I když jiným způsobem, nikoli v přemístěním, třeba jak on tam říká z Afriky, někam já nevím kam, do Ameriky, on si v tom snu klidně přeletí, že toho baví takhle cestovat v těch snech, tak putuje. Ale v té realitě to znamená tou změnou postoje, změnou pozice, změnou toho frekvence vědomí. A proto se mi ta knížka velice líbí, nebo je mi to hodně blízký. Byl jsem opravdu velice mile překvapený knížkou, musím říct. Četl jsem to s ohromnou chutí, ale nedočetl jsem to ještě celý. Neměl jsem na to tolik času. A tenhle ten právě moment, kdy on vysvětluje, že v tom lucidním snu to klíčové je udržet to vědomí. Vědomí toho tvůrce, toho, kdo je tím, kdo to tvoří. Ne si to, jako vytvořit si situaci, ve které ztratím hlavu a to bylo prýma, že jo. Ale neustále to udržovat, tak to mi přišlo vynikající. Zajímavý je, že on tam zmiňuje autora z 19. století, jestli se nepletu, který ve Francii jako první napsal knihu o lucidních snech, někdy v 1867 nebo kdy. Byl jsem velice překvapen stářím té literatury, protože vždycky se mělo za to, že to bylo až od Castanedy a tak dále, že on s tím přišel a právě Chodorovský tam zdůrazňuje, že už dávno, pradávno předtím ve Francii autor, jehož jméno jsem zapomněl. Já taky, ale je v knize. No, zpracovával tohleto téma lucidního snění. A on právě i v těch aktech, které byly zpočátku třeba na divadle relativně destruktivní, protože oni dělali opravdu hrozivý věci. On dělal to, že chtěl zbořit jeviště, hlediště, diváci, herci a konal takové zvláštní, asi by se tomu řeklo happening, jako moderním slovem, takové podivné akce, kde se sešli lidi a kdo jako chtěl, tak tam něco předváděl a ten Chodorovský ani nevěděl předem, co ten člověk tam jako bude dělat. To se nevědělo. Takže jedna z takových jako nejstrašnějších věcí, která se přihodila před zraky úžaslých teda diváků, kterou on sám říká, že si on jakoby zpětně není rád, že se to stalo, ale zároveň zdůrazňuje, že vyčítat si nemá nic smysl, že těma chybama se učíme a postupujeme dál, že jde o to ty chyby neopakovat. To je ten klíč, ale ne si je vyčítat. No tak prostě před zraky diváků jakýsi člověk snědl živou holubici, jo? Což samozřejmě u části publika vyvolalo dávivý efekt, nebo někdo křičel, někdo to chtěl zastavit, jo? Ale právě šlo o to, aby ty akce byly opravdu intenzivní, aby byly divoké, že se tam pořád odehrávali, buď někdo někoho bičoval nějakým bičem, no prostě opravdu intenzivní věci, ale on postupně dospěl k tomu, že všechny ty akce musí mít v sobě nějaký tvořivý charakter a ne destruktivní. A líbí se mi ten příklad, který on tam uvádí. Připodobňuje to nějaké historce o žákovi, japonském žákovi, který se učí psát haiku a přinese svému mistrovi nadšeně haiku. A to haiku je: vidíš motýla, utrhneš křídla a je z něj feferonka. A ten učitel říká: ne. Feferonka, přidáš jí křídla a je z ní motýl. To je to haiku, jako to je ono. A tam on to ukazuje jako příklad toho, jak on sám vnitřně, ale trvalo to leta, to nebylo to hned, kdy postupně sebe sama vlastně přetavuje do člověka, který chce, aby ty jednotlivý úkony, který on dává lidem,
aby rozšiřovali jejich potenciál tvořivý, ne aby tam něco jenom zbořili nebo rozlomili, nějak jako je šokovali. Postupně mizí ten šokující aspekt věci a rozvíjí se podobně šokující, ale jaksi tvořivá nějaká energie, tvořivý přístup. A to se mi právě na tom Chodorovským ohromně líbí, že on z té divoké fáze postupně jde dál a zároveň krásně o tom povídá i o těch, a jsou tam popisy, to si potom v té knížce můžete vychutnat, co se tam opravdu odehrávalo na jevišti za neskutečnou sadu, řadu opravdu divokých výjevů. Myslím, že i dnes by jejich některá performance, i dnes, kdy už jsme zvyklí na ledacos, tak si myslím, že některé jejich akty by překvapily teda i dnešní diváky. Je tam celý jeden scénář slavné performance v Los Angeles, kde samozřejmě se dělají takové věci, jako se usekávají slepicím hlavy a souloží se v čokoládě a tak podobně. Ta cesta ke kreativitě nebo k tomu, aby ty akty někam vedly, tak ještě vede přes takovou mezizastávku, ve které se ukazuje, že ta destruktivita je dobrá věc, je dobré s ní pracovat, právě nejenom destruktivita jako ničení nějakých věcí, ale i třeba destruktivita, destruktivní obrazy, silné obrazy, obrazy stříkajících tělesných tekutin, pocity, bolesti, obrazy, ve kterých se nám obrací žaludek. A to je ta fáze magického aktu, jak on ji popisuje. Ta fáze magického aktu, jestliže ten snový divadelní akt probíhal tedy někde mezi Mexikem a Paříží. Tady jsme tady pevně na mexické půdě, protože, jak Chodorovský říká, tak jestliže Chile je zemí poezie, bylo zemí poezie, tak Mexiko je zemí snu. A to, abych tak řekl, aplikovaného snu, to znamená magie. Ačkoliv člověk třeba může v Mexiku žít a vůbec si toho nevšimnout, tak když má ty správné oči, tak vidí, jak magický přístup k realitě, nikoli poetický, prostupuje zase úplně všechno. A právě v Mexiku se Chodorovský seznámil s jednou z bruchas, s jednou čarodejnicí, bychom to asi mohli nejsnáz přeložit, která se jmenovala Pachita a byla to léčitelka, taková ta léčitelka ve stylu třeba těch filipínských léčitelů, že vkládala ruce do útrop těch léčených lidí, vytahovala odtamtud různé jako podlouhlé předměty připomínající střeva, všude stříkalo cosi červeného a ti léčení cítili reálnou bolest a pak třeba 14 dní nebyli schopni vstát z lůžka, protože jim tam vyndala to špatné rakovinou napadené střevo a dala jim tam to nové, které si obstrala na klinice. A Chodorovský k ní nejdřív jde jako tedy člověk toužící po vyléčení, pak se stane jejím asistentem a vypráví právě tady v Psychomagii, že u té Pachity jednak pochopil, jak vlastně tyhle ty obrazy zmaru a bolesti dokáží léčit. A jednak také pochopil princip toho, co tu celou psychomagickou terapii nebo psychomagický postup podbarvuje a podpírá. A to je princip svaté pasti. On tomu tak říká svatá past, trampa sagrada. Jak říct posvátná past nebo jako dobrá past. To je past, do které se chytá naše podvědomí, naše vědomí, do které se zkrátka chytáme my. Chytáme se do ní, něčemu věříme, co třeba jako ani není realita, nebo to realita je. Chodorovský se tam velmi hezky brání tomu, aby řekl, jestli Pachita skutečně jako otevírala těm lidem břicha a tahala z nich orgány, nebo jestli to všechno bylo jenom velmi krásně zvládnuté iluzionistické umění. Ale důležité podle něj je, že ten člověk, který tohle to zažíval, tak to skutečně cítil, skutečně to prožíval. A nejenom na úrovni vědomí, ale hlavně na úrovni podvědomí. To podvědomí, ve kterém máme obvykle tu cestu uzavřenou, tak najednou tady bylo něčeho účastného, něco se na něm dělo a ono samo bylo donuceno se měnit. Ono samo bylo donuceno se uzdravovat. A ta Pachita dělala to, že těm lidem, které vyléčila, kterým vyházela ty špatné orgány a dala tam ty dobré, takže jim pak ještě dávala čím nějaké úkoly, co mají dělat, co nemají dělat. A tyhle ty úkoly, následující po chirurgickém zákroku, jsou právě něčím, co nám ten pozdější psychomagický akt může lecčems připomenout. Jsou to úkoly, které jsou třeba na první pohled nesmyslné, ale k tomu podvědomí promlouvají jasnou řečí. Jestli k tomu něco?
máš k pačítě? K pačítě ne, ale prostě vůbec k tomuhle tomu, jako k tomu promlouvání jasnou řečí vzhledem jako směrem do toho nevědomí našeho. Tady já bych udělal krok zpět, vrátil bych se zpátky k těm zásadním jako informacím jeho biografie, protože tím, jak on říká, jak z té rodiny byl neurotizován od malička a i z toho prostředí, ze kterého vzešel, ve smyslu třeba on to vypráví takhle pochopitelně, že všichni máme jak ty dobré, tak ty špatné jako informace, zážitky a situace, které máme jako ve svém životě, ale když už potom dojdeme k nějakým problémům, tak jistě jako si uvědomíme jenom jako to, co vlastně nějak si myslíme, že to způsobilo. Lidé, kteří jsou v pohodě, měli jako všecko doma bezkonfliktní a tak dále, se nedostavují většinou k lékařům nebo léčitelům s žádostí, aby jako pro Boha jim pomohli, protože mají nějaký zcela zásadní problém nebo tik nebo něco prostě s čím musí dělat. A on právě tohle to měl, to sám na sobě zjišťoval, takže velice dlouho on vlastně byl, jak si se snažil o vyléčení sebe sama, neustále jako i ten jeho proces individuace procházel těmi postupnými proměnami, kdy si uvědomoval i zpětně jako tím, co dělal, jako něco sám o sobě a zase to jako stavěl o kousek výš. Takže on se snažil i o vlastní jako vyléčení svých jako třeba psychických jako problémů. On vysvětluje v celé řadě na různých místech, že třeba on do svých 40 nebo 45 let nebyl schopen mít prostě v šatníku víc než jedny šaty a vůbec jako ho nenapadlo, měl prostě nesmírný jako odpor a problém jít si něco koupit jako na oblečení, protože když byl malý chlapec, tak ten jeho otec, že jo, velice takový silný mačo, prostě byl takový, protože jeho bratr toho otce, takže jeho strýc vlastně byl homosexuál. Takže on jako předem vylučoval svým chováním jakoukoliv možnost, že něco takového je vůbec možné, že je přípustné, takže vlastně neexistuje, že muži by se měli dotýkat, takže on se ho nikdy nedotknul, ten otec, nikdy ho neobejmul, nikdy ho nějakým způsobem jako nepohladil a mu to obrovsky chybělo. A naopak jako ten otec se choval určitým způsobem, který jako z jeho pohledu ho prostě nasměroval, poškodil nebo prostě mu způsobil určitá traumata. Takže on zpětně jako se snažil vyřešit tyto věci a začal chodit někdy v polovině 60. let na psychoanalýzu k takovému celkem známému lékaři, jako byl Erich Fromm. No, takže a to vypráví zase, že prostě tam chodil, jako vyprávěl veselé historky a různé, jako jak ze svého života, tak... Můžu dát zase vsuvku? No. Tam totiž je popsáno, jak v lucidním snu řeší tu situaci s tím tátou. Hmm. On to tam popisuje, že v jednom z lucidních snů se setkal s otcem a v tom snu mu říkal, ty jsi mě nikdy neobjal a já teď obejmu tebe. Ten otec už byl po smrti, ve chvíli, kdy on měl tento sen. A protože jsme to v životě nestihli, já to udělám teď. A v tom snu toho otce objímá, cítí jeho velmi pevná záda. Říká mu tam něco jako, je ti 90 let a máš takhle nádherný záda. A začíná s tím otcem tak jako pohupovat a otcovi se to tak jako líbí. A on tam pohupuje s otcem a probudí se s velmi dobrým pocitem z tohoto snu. Jo, a ještě v tom snu řekne, a já jsem stejnou chybu udělal se svým synem Alexem. Myslím, že Alexem, ano. Jestli teď to nepletu. Stejnou chybu jsem udělal, že jsem ho neobjal. Probudí se z tohoto snu, je mu příjemně, že s otcem vyřešil, a přichází jeho skutečný syn. Živý, jako v bdělé situaci. A on mu vypráví o tom snu, jak to vyřešil, a teď žádá toho Alexe, jestli by ho teďka objal v realitě, ano. Tak, jak on objímal toho tátu v tom snu, jak ho tam pohupoval, jestli by teďka to udělal s ním. A teď tomu Alexovi se nechce. Tomu synovi, ale pustí se do toho konání a zmocní se ho ohromné dojetí, toho syna. Přitom, jak tam toho tatíčka svého objímá a pohupuje a takovýmhle způsobem on třeba konkrétně najednou přes ten lucidní sen vyřeší jakoby to trauma nebo ten problém tím v tom jednom snu a ještě se mu to okamžitě protaví do té reality, protože on velmi rád, když se podávat důkaz, jak je ohebná tato realita, tak tam uvádí konkrétní příklady toho, jakým způsobem on zažíval celý život to, že nikdy neměl mnoho peněz, nikdy nebyl
speciálně nějak bohatý, ale vždycky měl dost peněz na to, co potřeboval, a vždycky přišly peníze jakoby z reality na to, co on chtěl. Takže například tam ho nějaká ta milionářka mu zaplatila tohle, a tam on popisuje situaci, kdy s manželkou jí říkal, kam chceš jet na dovolenou? Manželka řekla, do Řecka, a on řekl, pojedeme do Řecka. A teď ona řekla, jak to chceš udělat, když nemáme ani vindru. A v tu chvíli mu zazvonil telefon a nějaký známý mu říká, prosím tě, my jedeme s naší taneční skupinou do Řecka a nám onemocněl tanečník, nejsi schopen tančit místo něj a jet s náma do toho Řecka. A takhle on normálně najednou odjel do Řecka, ještě si tam vydělával peníze jako tanečník, celý to měl zaplacený, a on tam prostě popisuje velice, jak si řekněme, mnoho podobných příhod, kdy jenom na základě určitýho jakoby čistýho záměru se najednou rozevře ten prostor a vyřeší situaci, která vypadá zdánlivě neřešitelně, vypadá zdánlivě neprůchodně. Tak to jsem tady chtěl dát jenom, když jsi zmínil toho tátu, tak jenom tu vsuvku s tím lucidním snem. To je velmi přesné, že on se snaží to řešit a tímhletím, jako, jak v těmhle náhodnými situacemi, tak i tou zkušeností vlastně s těmi šamanskými léčiteli, protože tam jde opravdu o ty principy šamanského léčení, se kterými nejen s tou pačitou hlavně ta byla nejznámější, nejpopulárnější, ale i on potom zmiňuje několik dalších, jakože se seznámí s tou technikou toho. A vlastně postupně začne to přetvářet, začne to nějakým způsobem přeformulovávat tak, aby to mohl použít k těm terapeutickým léčebným procesům, které ale už nejdou jenom čistě jako na nějaký tělesný problém, ale přichází jako i s tím léčením nějakých jiných problémů, které jsou spíš v té sféře duševní, protože právě on říká, byl jsem u toho Froma, no tak jako jsem mu tam vyprávil spoustu historek o sobě, děsně jsme se bavili, hlavně teda From, ale jako já jsem platil, že jo? Já jsem platil a From se bavil. A teďka jako 3 roky jsem tam chodil a furt se nic nedělo. Já říkám jako že se neléčím. On říká, no léčíte se, pracujeme na tom. Jako, no, jednou se vyle... A tak najednou jako pochopil, dospěl k nějakému jako pochopení vnitřnímu, že to je nesmysl, že on vlastně tam nedělá nic jiného, než že přenáší do slov to, co jsou v nějaké jeho vnitřní obsahy, a postupně se třeba dostává, že tam je nějaký propletenec a že on postupně jako něco trochu rozplétá, ale i kdyby to jako rozpletl, takže přece jenom najednou jako ten rozpletenec bude mít v sobě stejně nějaký blok, že se tam dostane a ten už jako nerozpleteš. Tak co s tím jako? Protože řekněme, že jako budu rozplétat, až se dostanu teda k té podstatě, to je to jádro toho problému konkrétního, řekněme, jako mám oidipský komplex, jo? Chci se vyspat s vlastním jako s vlastním otcem, když jsem dívka. To, jako zaplatím si 5 let nějaké, to hodně, jako frekventuju nějaké... Oidipovský komplex nemá dívka právě, to je... No nic, to nemá. Počkej, tak jak to je? To je elektřin. To je elektřin, tak naopak. Oidipovský je konec, Oidipus chce se vyspat s matkou. Ano, to jsem... se svojí matkou. Přesně tak, to byl klasický ten freudovský. Protože... Freudovský, ale on to lapsus, neví, že to je matka. On to neví. Oidipus, to je ještě komplikovaný. No to bychom se... Ale tak, jasně. Ale je to jasné. Takže dostaneme se k tomu jádru, ano, že ty zjistíš, to jádro je to, že ty zjistíš, že prostě, že tam je nějaký problém. No. A že to je tenhle problém, no a to je prostě tabu, že to je neřešitelný. Jako co s tím, pane doktore, že jo, ve chvíli to zjistím. A doktor mu řekne, jako... S tím se mám vyspat teda. Sublimujte. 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 No a následuje dalších 5 let jako terapie, kde se jako pracuje na té sublimaci a kde se nějakým způsobem jako to obstavuje a nějak on se... sublimuje finančně. Jasně. A k tomu je možná zase dobrý jenom podotknout, že pokud Chodorovský vykládal své taroty lidem, nebo to dělá, tak to dělá zadarmo. To je velmi zvláštní ta jeho aktivita. A jediná odměna, kterou on dostává od těch lidí, je, že mu napíšou ukazováčkem na dlaň děkuji. 30 lidí, on tam říká, že asi 30 lidem za den v předvečer nějakého toho svého vystoupení, že měl zvyk někde v nějaké kavárně vykládat ten tarot a nechtěl za to nic. A i ty lidi, kteří chodili na tu jeho přednášku, kam chodilo 500 lidí, neplatili žádný vstupný. On tam jenom vždycky je poprosil, aby nějak se jako vybralo na nájem toho divadla a vždycky někdo z těch lidí nějak to tam měli. Tak to vždycky dali dohromady a zaplatilo se to.
A on říkal, že peníze měl odjinout jako autor z autorských věcí, z těch filmů. Když se ho on tam ptá, jak to, že jste to dělal zadarmo, tak on říkal, to já jsem měl zase peníze z jiných rovin a tohle to jsem dělal takhle. Asi možná po zkušenosti s Fromem. No on to dělal takhle vždycky. Snad jednu výjimku měl v nějaký období, že opravdu přišel zase o všechny peníze, nic neměl, tak si otevřel takovou malou jako na předměstí Paříže. Trvalo to myslím jenom několik měsíců nebo dokonce, nebo snad jenom půl roku. Ale tam jako v podstatě nežádal taky ty peníze, ale kdo chtěl, jako mohl tam nechat ty peníze. Byl tam košík nebo něco a tam se to odevzdávalo. Ale to byla snad jediná výjimka. Jinak on opravdu zásadně všechny tyhle ty psychoseance dělá zadarmo. Další věc je, že ve chvíli, kdy se do toho obul a začal prostě pracovat s těma jako s těmi vztahy, jako jak to s nevědomím a s tím, co vlastně je ten psychický blok, tak čím víc jako pracoval, tak k tomu používal ten tarot. A jak k tomu používal ten tarot, tak se stále více dostával k tomu, že ti lidé, kteří za ním přicházeli, neustále jako ty problémy do jisté míry si byly podobny v jednom, že totiž jejich původ pocházel buď to v dětství, anebo v rodinných vztazích, nebo prostě v konstelaci, která se nějak vytvářela při tom formování toho dospělého jedince, když ještě byl jako v tom rodinném prostředí. A začal zjišťovat, že stále více se mu daří docházet velice rychle k tomu, co normálně jako ten psychiatr, jako když se přihlásíte na to léčení, no tak jako tím rozborem postupným, jako rok, dva, nebo prostě jako dost dlouhou dobou nějakých v podstatě seancí se dostane k těmhle těm věcem a on jako díky tomu, že měl ty karty, se kterými on ještě navíc nepracuje takovým způsobem, jakým normálně pracují s tarotem, jako že by tam něco jako jenom ukazoval a říkal jako ano, to je tohle, takhle. Naopak on většinou vždycky tomu tazateli, který přistupuje jako s nějakým problémem, vysvětlí, co ta karta znamená. A spíš se ho táže, jako co mu připomíná a co mu připomíná v jeho životě a jakým způsobem vysvětlí mu, třeba vytáhne mu tři karty a řekne ano, mezi těmi karty je tato kartami je tento vztah, tento protiklad a teď z toho něco vyplývá a co ti to připomíná v tom životě. To by mohl mít táta, tohle to by mohla být maminka a teď je mezi tím někdo, kdo je rozděluje. Jako je tam něco takového a ve chvíli, kdy ten člověk se na to napojí, tak on to definuje v podstatě ten tarot jako takový urychlovač té synchronicity, takže se tam dostanou, promítají se do toho okamžitě ty psychické vzorce a ty obsahy archetypální a v podstatě velice rychle se dostává k těm konkrétním problémům, které jsou velice často, mají základ v té rodině a snaží se to potom právě terapeuticky řešit tím, že dává těm lidem nějaké úkoly, psychoterapeutické úkoly bychom si to mohli nazvat, ale on je nazývá psychomagickými úkoly a jsou to vlastně úkoly, které mají ozdravovat, které mají ty lidi zase co nejrychleji jako dovést k tomu určitému zdraví, ve smyslu, že místo toho, aby rozplétali nějaký ten uzel, tak on to někde vyloženě říká, že měl jako tu vizi toho, že ho rozetne ten uzel, úplně stejně jako Alexandr Makedonský rozetíná uzel. No a postupně on prostě začíná najíždět v těch 70. 80. letech, vlastně, že se mu to stále více propojuje s tou konstelací té rodiny a pořád víc mu do toho vstupuje ta rodina. A to nejenom jako od těch žadatelů, ale i ta jeho vlastní. Ve smyslu, že se mu neustále vybavujou ty stíny těch předků a prapředků a praprapředků a on najednou pochopí, že vlastně pochopí nebo uvědomí si i to, co známe od Junga a co on velice rád cituje, že vlastně když jako jsme sami sebou, tak nikdy nejsme, i když jsme jako oproštěni od nějakých jako přílišných iluzí o sobě samých, nikdy nejsme sebou samými, ale jsme zároveň i tím, čím jako nás predestinovali naši rodiče, naši prarodiče, co do nás nějak vložili, co nějakým způsobem jako nám předali, anebo i v tom negativním smyslu nepředali, co nám zatajili, co nám jako někde schovali, nebo dokonce interpretačně naprosto opačně předali, nebo jinak, aby nás zmátli, protože si mysleli, nebo byli přesvědčeni, že tak je to správné. No a celá řada dalších věcí, takže my jako neseme na svých zádech
řádech ty stíny, které jsou za námi. Ty generace těch rodičů a prarodičů, a on začal pracovat s tímhletím stále více jako na těch setkáních. On to organizoval jednou za měsíc, někdy častěji v Paříži, že měl prostě vždycky zadal nějaké místo, většinou v nějakém baru nebo v nějaké tělocvičně nebo v nějakém příhodném se sešel se skupinou lidí, kteří jako se to předávali ústně, a vlastně četl jim tam ten tarot, ale zároveň se dívali už a pracovali s těma konstelacema rodinnýma. A trochu to připomíná to, co známe dneska pod tou rodinnou konstelací, i když jako nejde přesně o tohleto, protože on do toho aktivně vstupuje a snaží se právě i prostřednictvím těch psychomagických úkonů nebo i jiných úkonů to změnit. A to jak způsobem, že vlastně se mění ta perspektiva té budoucnosti, tak i způsobem, že se zasahuje přímo do té minulosti, jakoby. Že ve chvíli, kdy se něco v té minulosti nestalo a vážně nás to traumatizovalo, tak on najde způsob toho, jako řekněme, psychomagického přístupu, kterým vlastně se to dá do pořádku. Takže já vlastně jdu zpět, abych jako něco tam změnil v té minulosti a vyslal tak jako vlastnímu nevědomí signál nebo vlastně informaci, že už je to v pořádku a ono se to všechno v podstatě nějakým způsobem napraví. Kolik máme času? kolik je mezičas? 3:45. Tak jsme na tom. Máme hodinku. Máme hodinku, dobrý, tak můžu začít trochu. Takže začni. Teprve se dostáváme k těm jako prvním, jako v těm východiskům, abychom pochopili, o čem je řeč a jakým způsobem to potom jako funguje, jo? Protože funguje to opravdu, je to vlastně v té metaforickém smyslu, to funguje úplně stejně, tak jak to popisoval Matouš, že jako přijde ta brůcha, ta čarodějka, rozetne prostě to břicho tomu člověkovi, který jako pociťuje strašnou bolest, něco mu tam vytáhne a nějaká, ukáže mu nějakou žabu, kterou vytáhla z toho břicha, řekl, pojď se, jaký jsi tam měl svinstvo, vyhodí to strašně, to smrdí, jo? A jako vytáhne nějak, najednou se otočí, má v ruce úplně čerstvý nějaký jatýrka, a podívej, ty jsou dobrý, jako on zase vrátí zpátky, takhle zacelí to tou rukou, že ten už dávno omdlel, odnášejí ho jako se strašnou bolestí, ale prostě ona tím tak silně zapůsobila na to nevědomí, že vlastně ten člověk se uzdraví. Jako informace, no právě, které máme. Že... Potřeba k tomu dodat, že dle interpretace Chodorovského třeba ta pačíta byla velice úspěšná, dokonce samotnému Chodorovskému odstranila rakovinný nádor z jater. Jo? On měl rakovinu jater a souhlasil s tím, aby ho léčila pačíta. Nejdřív tam popisuje, že se tak jako řekl, že se odevzdá té situaci, ale přesně když napřáhla ten obrovský nůž nad ním, tak jakoby přiznal, že trochu strach měl a že by býval rád odešel z toho stolu, ale už to prostě běželo a ona mu zarila do něj ten nůž, teď se mu tam rejpala, teď opravdu krev stříkala všecko, trvala to vždycky několik minut, tato akce. Jako nejfantastičtější, co on tam popisuje, protože on byl její asistent a mohl se dívat na její operace, tak on nechápal, jak dělá jednu věc, že ona vytasila vždycky nějaký ten nový orgán, to srdce nějaký. Srdce tam najednou měla, nějaký srdce. A ona ho jako položila na toho člověka a on viděl, že to srdce bylo vstřebáno. Že on vždycky viděl, že ty těla to jako vsákly do sebe. Že ona to tam nedávala jako dovnitř. Ona to položila na to tělo a to tělo udělalo a zmizelo to. Tak toho teda fascinovalo nejvíc. To tam, on říká, že neví, jestli to byla halucinace nebo co to vlastně bylo, nicméně, ať to bylo, co to bylo, tak velmi mnoho lidí ona takhle vyléčila, byla úspěšná, stejně jako Chodorovský s těma svýma prapodivnýma úkolama, jak si dosahoval účinků, nebo dosahuje. Dobrých účinků u těch lidí, ačkoliv jim zadá. Možná by bylo dobrý trošku třeba říct některý jeho konkrétní zadání, konkrétní. Si představíme, co on těm lidem zadává, no, tak povězte, co to tam... Právě, když jsme se teda bavili o tom jeho druhém filmu, prvním vlastním filmu, což je El Topo Krtek, tak právě ten chlapeček, který tam sedí za jeho zády na začátku filmu, když on je oblečený jako ten lovec hlav, celý v černé kůži a za ním je nahý chlapec, tak to je jeho vlastní syn Brontis. Brontis Chodorovský, který dneska už mu je taky asi přes 50 a je celkem aktivní na poli jak filmařiny, tak jako obecně umění. A to je tedy jeho nejstarší syn
A ta, on tam teda pohřbívá toho medvídka, pohřbívá tam tu fotografii a to je skutečně jako jeho medvídek a fotografie jeho matky, která zůstala prostě dávno tehdy, snad v Chile ještě zůstala a oni tedy žili spolu ve Francii a on tehdy na to malý dítě, který mu bylo těch 7 let, tak jako aplikoval tuhletu velmi, velmi drastickou, velmi drastický rituál, vlastně přivlastnění si toho syna a postupně začal tedy chápat, že to asi nebylo úplně dobře. A že možná... Třeba těm rodičům, třeba oni nachystali na rodiče, on nachystal na svoje rodiče psychomagický akt, aby jako trošku změnili stav jejich vědomí, tak jim pod přikrývku jejich manželské postele nainstaloval červy. Jo. Takže on potom říká, dneska vím, že to byla chyba. Velmi jsem je miloval. Velmi jsem je miloval, měly to být mince. Měl jsem jim tam dát zlatý mince. Ale tehdy jsem tam dal červy, aby se trochu jako pohnuli ty rodiče. Právě jeho rodiče museli s ním to mít velmi zajímavý. Takže těžko říct, kdo vlastně první, jak se vykopl v tom zápase. Možná, že by Michal mohl zmínit potom své akty, kdy měl své úžovky pod peřinou postele, taky překvapil maminku a tak. Takže myslím, že ti to není cizí, Michale, vej tam. No, já jenom bych se vrátil teda k tomu Brontisovi. A přečetl bych, jak vypadal akt, který potom Chodorovský sobě a svému synovi předepsal. Ubíhala léta a já si všiml, že s Brontisem si přestáváme rozumět. Na spirituální úrovni. Musel jsem uznat, že jsem se dopustil chyb a snažil jsem se je napravit. Když jsme s Brontisem začínali žít společně, poprosil jsem ho, aby svou hračku pohřbil. A on pak na ní při několika příležitostech zavedl řeč. Ten medvídek, to byla jeho úplně první hračka. Dal jsem mu ho, když se narodil, předtím, než jsme se na 7 let odloučili. Když jsme dotočili film, nechali jsme pohřbeného medvídka tam, kde byl. Pochopil jsem, jak brutálně jsem ho oddělil od jeho raného dětství a od matky. Jakmile medvídka a fotografii pohltil písek, už jsem nikdy o Bernadetě nemluvil a přestal jsem jí psát. Pak se mi Brontis přiznal. Netruchlil jsem po medvídkovi, protože jsem si představoval, že do něj vlezli mravenci a udělali si z něj dům. Takhle to dítě utěšilo samo sebe. O mnoho let později, když bylo Brontisovi 24, jsem si jednoho dne vymyslel nový akt, který by mohl napravit minulost. Když se přiblížily jeho narozeniny, řekl jsem si, že na zahradě pohřbím medvídka, zasypu ho pískem a vedle něj položím Bernadettinu fotografii. Pak jsem si nasadil černé sombrero, které jsem nosil ve filmu a poprosil jsem Brontise, aby se svlékl a šel na zahradu. Ve filmu bylo to dítě nahé. Řekl jsem mu, dnes je ti 7 let a máš právo stát se dítětem. Běž a vykopej svou první hračku a obrázek matky. Při realizaci aktu jsem však narazil na několik překážek. Chtěl jsem samozřejmě koupit medvídka, který by byl co nejpodobnější tomu prvnímu. Byla to tehdy hrubá hračka, vyplněná slámou. Jenomže doba pokročila a všichni plyšoví medvídci byli měkcí. Tak se starý, hrubý medvídek proměnil v nového a krásného. Fotografie, kterou 7letý Brontis pochoval, byla černobílá. Ale když jsem hledal obrázek jeho matky, která mezi tím zahynula při leteckém neštěstí, našel jsem jen samé barevné. A tak můj syn na místo černobílé fotografie vykopal barevnou. Tyto změny, způsobené náhodou, velkou měrou přispěly k úspěchu aktu. Chci říct, že překážky, věci, které člověk nemůže ovlivnit, hrají při psychomagii velkou roli. Patří se, aby člověk udělal, co je v jeho silách, a pokusil se vykonat akt tak, jak je předepsán. Ale jakmile člověk začne jednat, nečekané události nezávislé na jeho vůli se stávají součástí procesu. Ve filmu El Topo jsem svého syna stínil před pouštním sluncem černým slunečníkem. Teď jsme byli ve Francii. Pršelo a tak jsem ho chránil černým deštníkem. On nevěděl, co se bude dít, ale když uviděl, jak imituji konský krok a tvářím se, jako kdybych jel na koni, pochopil. Vylezl mi na záda a prošli jsme deštěm až k místu, kde jsem pohřbil medvídka. Ku podivu mi řekl, nevzal jsem si deštník, věděl jsem, že mě počkáš a přikryješ mě. Jako kdyby uhádl, co se bude dít. Vykopal medvídka i barevnou fotografii, objali jsme se a on s hlavou na mém rameni dlouho plakal slzami plnými vděčnosti jako něžné dítě. Tehdy se rozhodl, že mi bude každý den posílat jednu báseň a skutečně od té doby dostávám denně nějaký jeho text. Schraňuji si ty básně ve zvláštní krabici. Zbývá dodat, že komunikace mezi námi se značně zlepšila a nyní máme velmi hezký vztah. Mm-hmm.
Takže takhle to přibližně vypadá, když Chodorovský někomu něco předepíše, zejména tedy sám sobě. Protože každé léčení je svým způsobem samoléčení, on to tam také na několika místech zdůrazňuje, že když zadává psychomagický akt, když někomu zadává, co má udělat, aby sám sebe vnitřně uzdravil, tak vlastně nemluví on, mluví jeho podvědomí, které tím, že takhle může komunikovat s nějakým jiným podvědomím, zase řeší nějak svoje vlastní věci, vlastní problémy a je to vždycky velmi vzájemné. Já bych se jenom tady ještě pozastavil u toho, co potom následovalo, že tedy Brontis posílá svému tatínkovi možná až dodnes každý den báseň. No a není úplně pravda, že on by za ty akty vůbec nic nechtěl. Ale on právě buď to za svoje výklady tarotu chce, aby lidé mu tedy psali to děkuji na dlaně, takže si dokážete představit za ta léta, jak ty jeho dlaně jsou požehnané, jo, když třeba dvakrát za týden tam přibude 30 poděkování. A za psychomagické akty, za ty větší věci, zase chce, aby lidé, kteří ten akt provedou, mu velmi podrobně popsali jednak to, co jim vlastně zadal, protože on jak to dělá podvědomě, tak si to kolikrát ani nepamatuje, a jednak a hlavně to, jak to ti lidé provedli a kam to vedlo. Takže my těchhletěch, dejme tomu kazuistik, máme v té knize poměrně hodně. Celá jedna část je věnovaná psychomagickému listáři, to znamená těm dopisům, který mu posílají ti lidé, a můžeme se z toho taky lecos naučit o tom, jak to dělá, a zase vidíme, že ty dopisy píšou lidé neškolení, on je nějak neupravuje, ale často z nich vyjde něco, co bychom mohli nazvat třeba básní v próze. Takže zase se vracíme na začátek do toho čile, kde se houpe země a kde všichni básní. Někteří terapeuti stále zůstávají básníky a funguje jim to. Já si myslím, že i jako velice často z těch reakcí, které ti lidé píší, vychází z toho, že vlastně prostřednictvím toho aktu si najednou uvědomí něco, co jako třeba nějak věděli inteligenci, ale jinak ne. Najednou jako ti to projde celým tím tělem. Jo, protože ta psychomagie, vlastně on když potom už někde vysvětluje jako to léčení psychomagický, který dává dohromady s tou situací v té rodině, tak jako když dává ty základy toho, jako jakým způsobem postupuje a z čeho nejvíc čerpá, tak on tam kromě vlastně toho šamanského přístupu, kromě jako psychomagického aktu a psychomagického rituálu, tak udává taky iniciační masáž. Což je jakoby nabuzování jako všech těch center těla, jako vůbec jako nejzaostalejším vlastně naším v moderní civilizaci obecně jak se tomu říká, ty smyslem, který nejvíc zaostává, je hmat vlastně. Je to, Martin, že žije v Itálii. Ano, já se omlouvám, já velice málo včera hovořím česky, tak občas zadrhávám v některých termínech, které... No, a proto jako je tam to iniciační vlastně dotýkání se a velice jako výrazné nabuzování té tělesnosti tím, že vlastně on tvrdí, že to tělo má svoji paměť, která se propojuje velice výrazně s nevědomím, nezávisle na tom, co myslí o tom myslíme nebo ne, nebo dokonce co o tom víme nebo ne. Což potom vysvětluje, že když už hledá jako s tím konkrétním tazatelem, třeba jako že se ho ptá i na situace, které byly v té rodině, jako třeba jaké byly vztahy mezi dědečkem, babičkou a nebo ještě jako v té prarodině, tak spoustu lidí vlastně už tyhle ty věci jako neví, že ty informace nedostali, ale on potom vlastně najde způsob, jak jako jim dá možnost, aby podvědomně vlastně zareagovali přes to tělo a rozhodne se to jako. Zase třeba to řešil jednu dobu tak, že vzal vždycky toho tazatele a teď mu jako řekl, tak kdo je dědeček, vyber, babička, vyber, a ty lidi postupně chodili a teď on je rozeslal, jako v jakým byli vztahu, tady postav dědečka, ten hádal se s tím druhým, takže k sobě zády, daleko od sebe a tak dále, a teď z toho stavil nějakou jako tu strukturu, která byla vlastně to tím jako zhmotněním metaforickým toho genealogického stromu.
No a ta práce na minulosti, která je vlastně ozdravná vůči budoucnosti, je jedním z těch jeho axiomů vůbec té terapeutické praxe, kterou provádí i sám na sobě. Proto tady Jaroslav na začátku zmiňoval tu knihu, která se jmenuje, v originále se to jmenuje Donde mejor canta el pájaro, kde nejlépe ptáček zpívá. Co to znamená? Znamená to takový zapeklitý název, že ptáček nejlépe zpívá, jestliže uvědoměle sedí na svém na stromu genealogickém a splývá s ním, v podstatě čerpá z něho energii. Ten strom mu předává veškeré to dědictví, které jako dospělo až k němu. Takže to je ten obraz a on vlastně v celém tom románu se zabývá tím, že nějakým způsobem přestrukturuje a vystaví znovu jako až do takových bájných obrysů celou tu svoji rodinu, tak, aby jako to naladil na tu pozitivní vlnu. A strašně jako zdůrazňuje vždycky, že to pozitivum tam musí být, on k tomu vlastně dospěl a velice často jako to dává i jako příklad tam. To jsou takové axiomy, ke kterým on postupně dospěl, jakože třeba tam musí být to pozitivní zakončení v těch aktech, které dává. A nebo třeba taky, že tam vždycky musí být nějaký, jakože ten tazatel si musí být vědomý toho, co se děje. Musí mít k tomu přístup ve smyslu, že opravdu chce, jenom že se domnívá, že má nějaký problém a jde za někým a on mu to vyřeší. Musí jako se chtít vyléčit, protože on říká, že to léčení, tak jako říkají mnozí jiní, v podstatě není nic jiného než proces hledání sebe sama. Ve chvíli, kdy vlastně ten tazatel je zanesený nějakými informacemi, které to ego si na sebe nabalilo, nějakými naprosto falešnými maskami, které na sebe vzali díky působení společnosti, rodiny, různých vztahů a různých situací, tak vlastně způsobuje si to, co si sám způsobuje, a ve chvíli, kdy nastoupí tato psychomagická akce, tak vlastně mu dá možnost, aby se od toho dostal. Zkusím dát pár příkladů. No. Ještě dej příklady, já jenom řeknu, že používá hezkou terminologii. On říká, že v každém člověku je ten originál, to je to původní, ale on to postupně může překrýt sebeobrazem. On tomu říká sebeobraz. Když ten sebeobraz se odchyluje od toho originálu, tak on tam používá termín pak někdy, nebo dojde k tomu, že ten člověk vybuchne. On používá slovo vybuchne, protože už mu nezbývá nic jiného. Jeho sebeobraz natolik svírá ten originál, že originál nemůže žít, nemůže dýchat, a protože chce se projevit, tak vybuchne a nastane buď nějaká krize psychospirituální, nebo k člověku promluví Bůh, nebo on opravdu něco provede, někde něco prostě rozmlátí, kde převrátí popelnice nebo něco, že potřebuje opravdu nějakým způsobem realizovat to pnutí vnitřní. No a právě mně se docela líbí ta terminologie, že ten je ten originál, když ten sebeobraz ho obtěžuje, tak on se snaží tím psychomagickým aktem jak si rozvolnit ten sebeobraz, aby se ten člověk vracel k tomu originálu, k tomu, k té skutečné své vnitřní síle. Že jo? Tak to jenom vstupka. No, on se na to napojuje i přes ten sen a i přes to, on to přímo zmiňuje někde, že vlastně na to přišel tím, že když dělal toho Krtka, tak tam jsou herci, kteří byli vlastně bez rukou, bez nohou. A on jako s nima tam debatoval, tak jako debatoval vždycky, jako debatuje rád s lidma o věcích, kterých nezná, a začal se jich ptát, jako co to je, jak to prožívají, že vlastně nejsou jako takhle vybaveni, a zjistil od nich, strašně ho to překvapilo, že oni jako pociťujou vlastně ty údy, které nemají. A uvědomil si, že existuje něco jako paměť toho těla, která jde daleko dál za tu skutečnou realitu, a tudíž, že se s ní dá i nějak zpětně pracovat, a to potom tam rozvádí. Dává třeba takový příklad, jako tam on jenom rozděluje, potom už to systematizuje hodně, když to jde dál ke stáru, takže už rozlišuje, jako že třeba psychomagický akt je ten akt, kdy jako vám předepíše, ale děláte si ho sami, jste si vědomi, jako co, musí to projít nějakou tou fází, a pak už jenom třeba o tom podáte zprávu. Zatímco pro nějaké zásadnější věci třeba může být i psychošamanský akt, ve smyslu, že tam vystupuje jako zúčastněný i ten terapeut, který nějakým způsobem zasáhne. A tak dám třeba dva příklady, když jsme mluvili předtím o tom oedipovském komplexu, tak on jako říká, to je velice jako běžná záležitost, která speciálně ještě na tom jihu, že se objevuje velice často, protože tam ten obraz toho muže jako silného, velice jako nekompromisní,
jednoznačný, ta žena jako spíš doma, že on historicky prostě je velice málo, před jednou, dvěma generacema bylo, že by ty ženy pracovaly. A najednou se tam objeví taková situace a on říká, pochopitelně, to se dá řešit různě, když je tam ten oidipovský komplex, ale přijde na to potom, co to jako vlastně vytváří, jaký je ten následek toho. Řekněme, že ten následek přijde za mnou děvče, který je 25-26 let a prostě nikdy neměla orgasmus. Neví proč, nefunguje to, nedaří se. Strašně bych chtěla. Tak začnou to zkoumat, vyloží karty, začnou hovořit o té rodině a přijde teda na to, že je to velice silný oidipovský komplex a co s tím, že? Jak to řešit? No a on říká jako normálně, jako je to neřešitelný v podstatě dilema, je třeba sublimovat, protože jinak to nelze a on říká, podle mě lze to dělat takovým způsobem, že to realizuju v té metaforické formě. Takže a uvádí konkrétní příklad, jako několikrát dokonce průběžně, že ta dívka konkrétní, protože pozor, pochopitelně skoro nikdy ty psychomagické akty nejsou přenosné, ve smyslu, že jestliže jako někdo má jeden problém, tak ještě neznamená, že přesně ten akt, tak jak je strukturován, potom funguje pro některé, pro někoho dalšího. Přijde ta dívka, on jí prostě řekl, dobře, máš chlapce, tak jako teďka bude nějaké výročí, třeba, že už se znáte 2 roky, tak kup 2 lahve vína a pozvi ho na večeři, sama uvař a to víno si vypíte. Ale předtím odpoledne, protože tvůj tý otec ještě žil, víš, že táta je v práci, tak tam zajdeš k němu domů, půjdeš do koupelny, tam je ten koš s tím prádlem, tak to vybereš, takový ty, jako co tam najdeš nejšpinavější, ty spodky, tak to vemeš a tričko vemeš a ponožky, pěkně zapocený, to si zabalíš do sáčku a odneseš si to. A teďka bude ta večeře, jako bouchnete ty 2 lahvinky vína a když už teda v tom budete, no tak jako půjdete do postele a předtím jako ho požádáš toho tvýho chlapce, aby si to oblík. On si to oblík, no a ona mu potom píše, no a orgasmus jak prase a od té chvíle už se nezastavila, jako, a splnilo se jí to přání. V podstatě, jo, jde o to, že jako opravdu realizovala na té úrovni naprosto symbolické a v to, co vlastně jako nějak to podvědomí nějakým způsobem na to bylo zablokovaný, že realizovat chtěla a tím pádem se odblokovala, zároveň si od toho jako oddychla, pochopila, co to bylo, vrátila tátovi. Vrátila tátovi, co bylo tátovo, a přestala na to myslet, protože všechno bylo v pořádku. Takže to je jeden případ, třeba jiný případ, kdy on vystupuje už jako... Mně se líbilo, jak už velmi silnou reakci to vybudilo v některých přítomných ženách. Už ta představa. Ale vidíme, jak to opravdu jako jde někam do hlouby. Jenom ta představa. Jenom to zmínění, jak už opravdu... Samozřejmě bylo tam, ono, promiň, teďka ještě před tím druhým příkladem, abyste si představili, když on šel poprvé k té pačitě, když šel poprvé Chodorovský, tak on se jí bál. A protože v Mexiku je hodně čarodějů, jakoby zaklínačů, který dělají, dejme tomu, i věci nepěkný, působí nějakým zakletím, uhranou, tak on sice věděl, že ona je dobrá, že to oni všichni říkají. Ale nebyl si jist, jestli přeci jen ona nebude mít touhu ho nějak ovládnout, tak si představte, že on, než k ní šel, tak si vytvořil úplně novou identitu, požádal kamarády, aby mu nakoupili oděvy, aby to bylo úplně neutrální, aby to prostě koupil někdo jiný, aby to ani on nevybral. A když šel k ní, tak si všechno oblík nový. Nový spodky, nový kalhoty, nový tričko, všechno měl od někud, od někoho nakoupený, to si oblík. On si mezi tím vyrobil falešnou občanku, nám si dal jiný jméno, jinou identitu a s touto celou jinou identitou, jo a do kapsy kalhot si dal vepřovou kotletu v igelitovém pytlíku a dotykem té kotlety se stále si jako vzpomínal, připomínal a uvědomoval, když se dotkl té kotlety, že ta situace je složitá a riskantní, takže takhle jako se tam vypravil, přišel k té pačitě a ona ho uvítala, čeho se bojíš, chlapče? A on říká, bylo to velmi zajímavé, mě bylo asi 45 let nebo kolik, a ona mě oslovovala chlapče a já jsem si uvědomil, že vlastně jsem nedospělej. Že ona zcela přesně mluvila,
k té mý rovině, k té bytosti, která ještě nedospěla. A rovnou říkala, čeho se bojíš, chlapče? Čeho se bojíš se staré báby? A co by si chtěl od staré báby, chlapče? A on jí řekl, chtěl bych vidět tvoje ruce. Protože věděl, že ona léčí rukama. A ona zvedla dláň před ním. A on uviděl nádhernou ruku, úplně jemnou. Ona mu dovolila se dotknout, což tam vyvolalo v těch lidech ostatních úplný údiv, že ona je ochotná to udělat. To nikdo nikdy jí nepožádal, že by jí šahal na ruce. A najednou on měl tu ruku v dlani, teď viděl, že to je nádherná, nádherná jako mladá ruka, mladé dívky. A najednou se mu ona přeměnila v tu dívku, že jo, přes zraky jeho, on viděl tu pačítu, která jinak nebyla moc jako pěkná. Ona měla nějaký jedno oko blbý, nějaký jiný. Takový nos podivnej, taková opravdu jako krabaté. No. A najednou pocítil, že on vlastně zatoužil po té její dívce vnitřní, potom po její nějaký čistotě a pochopil, že ta osoba, proto jí požádal, jestli by mohl být, jako se od ní učit a ona mu to dovolila. Tak jenom pro tu představu, jak on se na to nachystal, že tam přišel jako někdo úplně jiný, aby právě ona nemohla ho jako uhranout, tak se tam taky tam jako nastrčil někoho jiného do toho. Takže takhle postupoval ten chlapík, je to prostě dobrá divočina a je to zajímavý, no. A samozřejmě ono je to, víte, problém ten, že když to hodnotíme intelektuálně, když to jako posloucháme a teď to nějak vyhodnocujeme, tak je to vlastně nějaký divný. Ale když si to začneme představovat jako konání, tak začínáme rozumět tomu těm úkonům a začínáme i chápat, jak vlastně velmi zajímavé věci se v tu chvíli mohou začít odehrávat. No a ty jsi chtěl říct druhý příklad? To příklad jako vyložený jako zase jako promlouvá k tomu nevědomí, ale to už jako je aplikace, kdy on aplikuje tyhle ty věci, které se naučil od té pačity. Že za ním přijde chlapík a stěžuje si, že má prostě, že nedokážou ho vyléčit, že byl na spoustě klinik a má chronickou bolest očí. Jako nemůže se pořádně dívat a je to v podstatě velice jednoduše přijde na to, je to Francouz, který se narodil v Alžíru, prožil tam, prostě byl tam během alžírské války a byl svědkem toho, jak zabili jeho rodiče. Jako byl svědkem, jako dítě viděl prostě smrt svých rodičů a to prostě vyústilo v to, že jako když byl dospělý, tak měl chronickou bolest těch očí. No a tak on jako ve chvíli tohle to odhalil, tak vzal nějaké žínky, řekl dobře, uděláme takový rituál, tady se posadíš, vzal ty žínky a teď mu je přiložil na ty oči a jediným úkolem jeho bylo, že prostě musí zůstat jako ty oči zavřené. A teď řekl, dobře, podívej, ty jako si viděl strašně špinavé věci a ty oči, tam to zůstalo vlastně, takže my je musíme umýt. A teďka postupně jako vzal nůž z druhé strany, z té tupé strany a začal mu jako ořezávat to v celé to oko, až se dostal jako pod tu žínku a teď postupně jako mu jakoby nějakým vyndal tu žínku, ale tím, že mu říkal, vyndávám ti vlastně tu oční bulvu. Jo, a zatlačil tam trochu jako a vyndal tu žínku a teď před ním jako měl tam nějakou, měl ty oči zavřený a začal mu to tam namáčet a začal to promývat a zase zpátky jako mu to tam zasazoval a zase to trvalo dalších jako 20 minut, než udělal ten jeden úkon. No a to samý udělal s tím druhým okem, takhle mu to promyl, pak jako pomalu ještě jako ho přemáznul a řekl, dobrý, tak teď už pomalinku jako můžeš jako ty oči otevřít na chvíli, protože jsou teďka nově umytý ty bulvy, tak ještě s tím musíš dva dny zacházet dobře a ten třetí den už to bude v pořádku. No a bylo to v pořádku, ten člověk se toho zbavil a prostě už nikdy jako tu bolest neměl, takže zase tady byl strašně jednoduchý vlastně to vypadá v týhletý, na této úrovni. Potom už zase jako ono se to zesložití ve chvíli, kdy do toho vstoupí ty rodinný vztahy a jsou tam prostě, je tam celá řada těch energií, které vstupují a které nějakým způsobem mezi sebou zápolí. A možná, že by tady ještě stála za tu vsuvku takový postulát Chodorovského, kdy on toto všechno, o čem se bavíme, on celá racionálně formuluje a on prostě říká, tento svět není racionální, je vlastně iracionální, je pružný, prostupný, tekutý, v podstatě šílený. A ta naše představa nebo touha, iluze, že to nějaká racionalita řídí a že naši bytost řídí nějaká racionální složka, nějaký rozum, takže je naprosto zcestná, že to prostě není pravda a že mnoho událostí v životě nám ukazuje, že právě podivné detaily,
jakoby nesouvisející náhody, nějaký takový divný, něco, co tam vypadá, že tam ani nehraje roli, může mít ohromný vliv přes jakousi nevysvětlitelnou, proto on říká iracionální, vrstvu, a proto on postupuje takhle, zcela vědomě, jak si takhle, že jo, ono, když se to říká, tak to taky může vyznívat jenom, že to je takový pološílenec, který tak jako říká lidem, tak běž a ty si tady vyzvracej a ty si tady proštípni bradavku něčím a hned to bude lepší. Tak on právě postupuje byť v kontaktu s nějakou svojí složkou nevědomou, tak postupuje velmi vědomě. Mimo jiný ta pačita, což taky by bylo dobrý zmínit, pokud ona léčila, tak ona léčila jako v tranzu a mluvila mužským hlasem a vlastně oni říkali, že to je bratříček a ona říkala, že léčí ten bratříček. Tam ona se stávala tím bratříčkem, když začala mluvit prostě úplně jiným hlasem, začala prostě tam něco povídat, řídit a začala operovat. Jo, takže samozřejmě pro normálního člověka úplně jako šílená situace. Že nad ním stojí někdo, mluví změněným hlasem, teď tam nějakým nožem mává. No tak to prostě je vlastně jakoby šílený. Ale je to jenom proto, že my jsme třeba zvyklí na to, že nad námi stojí třeba lékař s těmi přístroji. A nepřipadá nám to divný, protože jsme si na to zvykli. Ale já si třeba pamatuju, jak jsem se poprvé bál toho všeho, jako dítě. Pro mě to bylo úplně nepřirozená situace. Já jsem nerozuměl tomu, jak je oblečený ten člověk. Celá ta situace mi přišla velmi strojená a velice jako nepřátelská. Jakoby jsem se bál jako dítě toho světa, kterýmu jsem nerozuměl, těch strojů, přístrojů, těch divných jako cvakátek, kleští a tak. A když třeba ten doktor něco bral do ruky a teď se ke mně blížil s něčím, tak já vím, jako, že jsem jako dítě z toho měl velmi nepříjemný nebo prapodivný pocity, pak jsem tomu vůbec nerozuměl. A my si na to ale zvykneme, že jo? Že tam někdo stojí, má takhle štít u zubaře. A nám to už není divný, že nad náma stojí někdo se štítem, že jo? A dělá tam... Prostě jsme si na to zvykli. Jo, ale možná, kdyby to viděl někdo zase domorodec, který vůbec neví, co se děje, tak by se úplně zhrozil, co zase to je tady za magický akt jako šílený, že někdo tady nějakou divnou vydává nějaký zvuky a tím jako léčí zuby a tak. Takže jenom je potřeba si taky uvědomit, že to je věc určitýho zvyku, návyku. My třeba jsme zvyklí, Klemens Kuby tohle krásně rozklíčovává, tyhle ty léčitele, a říká, prostě jsem se přestal zabývat tím, jestli oni používají nějaký slepičí krev nebo jakou. Pochopil jsem, že se jedná o magický akt a že ty lidi tomu věří a proto to funguje. A Kuby tam vysvětluje, představte si, že byste šli z kina po té, co jste viděli film, který vás velice dojal, a vy pláčete a před kinem stojí člověk a říká, neplačte, to je jenom film, to je iluze, to je blbost. To vy nevíte, víte, to se nestalo doopravdy, to jsou herci. To jsou jenom herci a oni tak jako hrajou a to vy tady neplačte kvůli to. Prosím vás, uklidněte se, víte, jste úplně pomatený, jo? A on vysvětluje, že to je věc naší určitý konvence a návyku a zvyku. My taky víme, že to je film, že jo? My to víme. Ale to nebrání tomu, abychom vstoupili třeba do nějaký roviny emocionální, nechali se vtáhnout do toho děje, opravdu nás to nějakým způsobem mohlo i pročišťovat, pláčeme, jdeme dojatý, přemýšlíme o všech těch věcech, ale nepřemýšlíme tolik o tom, pokud ten film samozřejmě je dobrý a je to dobře provedeno, tak nepřemýšlíme o tom, jak to tam hráli nebo jak to tam dělali, ale bavíme se s tím, co nás zasáhlo, co se v nás projevuje. A podobně je ten akt proveden, jako když my sledujeme třeba filmy, jo? Nebo sledujeme něco, na co jsme zvyklí. Je to otázka. Proto to, když my vidíme třeba domorodý závěry rituálů nebo tanců, kdy ty lidi tam upadají do tranzu a teď se tam zmítají na zemi, no tak my máme pocit, že to je prostě to je strašný. Že? To, a nám připadá normální, že takhle sedíme před televizí. Že? A prostě sami hotáme nějakou modrou barvou a v podstatě jako by nějaký úplně zhypnotizovaný bytosti. Jo? A tomu se nedivíme. Ale když by nás viděl někdo zase odjinut, někdo jinak nastavený, tak si musí říct, ty vole, zombie, co to je? To jsou absolutně vypatlaný jako hlavy. Takže je vždycky dobrý si to ještě uvědomovat v těchto těch kontextech. V těchto těch kontextech a i v tom kontextu toho Mexika a toho Chile, to, co se Martin snažil zdůraznit, pořád si to v sobě jakoby víc probouzet, protože v Mexiku je zcela běžný, že někdo čaruje. Běžně se, jak si se obracejí lidi na zaklínače, je běžný, že se slaví dušičky, takže tam tancuje se na hřbitovech, jo? Je to veselá akce. Je to prostě jiná tradice úplně a v téhle tradici toto všechno vzniká a toto všechno se tam etabluje. Tak i to je dobrý nějak si v sobě
udržovat jako představu, abychom zase na to nekoukali jenom jako nějakou velkou, velkou podivníštinku. Jako. Má někdo nějakou otázku jenom, že teďka jsme tak... Můžu se zeptat, ano. Jenom mě napadlo k té pačitě, jestli když to teda viděl, tohle to jako na koná, tak jestli se taky jako trošku nechtěl hrabat v těch lidech, nebo jestli byl jenom tím tajným pozorovatelem a pozoroval to dílo. Já myslím, že on vyvinul tu svoji techniku. On vyvinul tu svoji techniku. A ty se držel. No. Ty se držel. Myslím, že nožem nešel do toho do nikoho. Taky ne, to on potom dělá, to už ke konci se k tomu dostal, že jako, že říká, že někdy se to dá, ale vlastně tam jako to musí být ten člověk, který prošel opravdu tou na určitou individuační velice vysokou úroveň vlastně tím osobním růstem, aby mohl být tím šamanem. Jo, a může vlastně konat tu, ten úkon psychošamanský, takže jako on popisuje, že se to i dá, že jako něco jiného je u toho, řekněme, domorodce nebo i Mexičana, který opravdu tomu věří, něco jiného, on říká, je to i tady, protože tam jde především o ten jazyk, nejde o tu víru, jde o to, že jsme ochotni na to přistoupit a že nemáme potřebu to nějak dál řešit, jako, že prostě ve chvíli, kdy vím, že to funguje, no tak dobře, jediné je, že, a to je jeden z základních axiomů, že prostě lze je možné léčit pouze toho, kdo se vyléčit chce. Jako opravdu to tam musí být jako v tom člověku, že se chce vyléčit, protože je to zároveň i jeho práce. Jako on se léčí, on pracuje sám na sobě a tím vlastně se léčí. Proto ten zásah je možný jenom ve chvíli, kdy jako ta souhra je taková. A i v té knize je to popisován jeden takový příklad, kdy přichází nějaká dáma, která je, myslím, původem francouzka nebo Američanka, a která vlastně má nějaký problém, ale neplní to, co se jí řekne, a nakonec vlastně umírá a velice přesně i vysvětlí, jako proč, že najednou se si to uvědomí a už když na tom tak špatně, že skoro je jasné, že už jako nemá jinou šanci, tak ona najednou jako se dostane do tranzu, ona ji uvede do tranzu, ta pačita, a ona vlastně řekne, proč jako to všechno dělá. Protože jako nechce žít. Takže nemůže být vyléčena. No. A další věc, kterou jsem chtěl zmínit, třeba, která je hrozně důležitá pro něho, je vždycky ta, jakože on, že běžně i ta psychiatrie pracuje, že jo, s pojmem nevědomí. On ještě navíc k tomu staví i takový další pojem, kterému říká nadvědomí. Jako. Že on říká, že to nevědomí je hrozně posunuto jakoby směrem jako do toho, co bylo. Zatímco to nadvědomí spíš jako pracuje i s tím, co je mimo nás, co je jakási ta vyšší všeobjímající vědomí, a plus je to jakási perspektiva do budoucnosti, což není ve smyslu jako tom, že jako že něco chci a pak to uskutečním, ale je to nějaká projekce energie do budoucnosti, kde jako pod tím mám nějakou představu. Dám příklad, on jako popisuje, jak na to přišel, když tehdy utekl z toho Mexika, tak to na něho silně zapůsobilo, tam ta výhruška toho ministra vnitra, a několik měsíců poté už na Manhattanu strávil tím, že v podstatě se potil v noci jako zvíře, že jako musel vyměňovat 10x za noc tričko, protože to propotil a neustále se budil a měl s tím jako fyziologický problém, potil se. Tak se informoval, někdo mu poradil, a že tam je nějaký velice zdatný léčitel čínský, který léčí jako obvyklými čínskými metodami, tak on za ním šel, a byl to nějaký stařík, který prostě tam ordinoval jednou týdně celkem za jako dostupné peníze, tak on se tam zařadil do fronty, čekal tam 5 hodin, dospěl až k tomu staříkovi, posadil se a on jako říká, co vás trápí. Tak on říká, no potím se hodně v noci a jako není to normální. A on říká, dobře, a jaký je váš životní cíl? Říká, prosím, říká, no jaký je váš životní cíl? No a ho to tak nějak jako rozhodil, on říká, co mu říkal, no hleďte, já jsem tady přišel, protože se potím. A ne, abych si s váma vyprávěl o filozofii. No a ten Číňan zas na něho se tak jako podíval, říká, no jo, ale když nemáte životní cíl, tak to já vás nemohu léčit. No tak on jako chvíli popřemýšlel, tak říká, tak dobře, tak já se omlouvám, tak jako mám ten životní cíl, jako chtěl bych tvořit do nekonečnosti, chtěl bych se ponořit prostě do hlouby vesmíru a proniknout do té nejvyšší inteligence všeho míra a splynout s tím věčným bytím. A Číňan říká, dobře, ano, máte nějaký cíl, dobře, tak můžeme, tak, a začal psát nějaký jako ty
prášky z té jako čínské medicíny, míním tím ty kořeny jako rozemleté, které potom v té lékárně mu namixujou a které měl použít, které on použil a vyléčil se. Takže jako asi to bylo důležité ten cíl tam mít, takže s tím začal pracovat taky, jako posunul to i on do té psychomagie, do toho výkladu tarotu s tím, že vždycky musí být ta perspektiva nějaká i v tom, co se dělá, i v tom, jakým způsobem se to dělá a jakým způsobem se k tomu přistupuje a jakým způsobem se nazírá na tu rodinnou situaci, která vyvolala převážnou většinu úplně všeho, co se u těch lidí jako odehrává. A tam ještě teda, když už po druhý byl ministr zmíněn, tam to probíhá tak, že on ví v zahraničí, teď ten film se promítá celkem s nějakým dobrým ohlasem, a on ví, že ten ministr je na něj pořád rozlobený, že se na něj velice zlobí, že odjel z té země a že neposlechl. A on se rozhodne, Chodorovský, že sežene všechny recenze, nechá si je stáhnout a s tím vyrazí za tím ministrem. Prostě nechá se tam ohlásit. Ten ministr je jakoby nejprve nepřátelský, že jo, on mu řekne, podívejte, tady jsou ty recenze, vidíte, jak to Mexiku vlastně my tady propagujeme, podívejte, jak o tom Mexiku tady pěkně povídají, a najednou ten ministr se zachechtá a říká, se mi líbí, jakou máte odvahu teda, Chodorovský, to je dobrý, to jste chlap, jako, a všechno je v pořádku, jo, a on zase to překoná tím, tou jednoduchou akcí, že přímo jde do toho, protože jeho základní taky teze, kterou zatím ještě jsme úplně nezmínili, je přijetí toho monstra, jo. On tam mnohdy zmiňuje v tom lucidním snění, že jasně si vyzkoušel, že se musí se sebe větším nebezpečím obejmout, přijmout, splynout. Že ať se mu tam objevila ve snu obluda obrovská, 20 metrů, mluví o nějaký 20 metrový obludě šílený, která tam proti němu stojí, tak on vědomně ví v tom lucidním snu, že nemůže před ní utíkat, že nemá smysl s ní bojovat, ale že vždycky on říká z toho nepřítele, vytvořme toho spojence. A v tom snu to vždycky jde. A on tvrdí, že to jde i v té realitě. Takže ten jeho akt je zase vědomý s tím ministrem, kdy on z toho jako nepřítele, který ho chce likvidovat a je na něj naštvaný, tak prostě jde tam a najednou jenom tím, že tam přijde a že se ho nebojí, tak ten chlapík, to celý, to je taky zajímavý, že to opravdu v té vteřině jako zmizí, ten problém. Ha, to se mi líbí, člověče, že se nebojíte. Tak jdeme, dáme si kafe a můžeme si povídat. Tak to je velmi podstatný moment, to přijetí toho monstra, on to přímo, myslím, takhle označuje, že jo, jako monstru. To je vlastně integrace té temné stránky, řečeno velice jungiánsky, do toho našeho vlastního bytostného já, jako pochopit, že to, co se nejvíc bojíme, toho, kde nejvíc dáváme tu energii vlastně jako do něčeho, co je strašák, což je platné i jako obecněji, je v podstatě nic jiného než naše projekce nás samých. Jako toho, čeho se nejvíc bojíme, tak vlastně právě proto, že to dokážeme pojmenovat a že víme, jako o co jde. To znamená, že to je součástí nás samých. Vždy jsme nějakým způsobem součástí toho, co je kolem nás. Jako to jsou všechny jako ty základní body, se kterými on vždycky pracuje. Takže jediný způsob je vlastně, jak se přestat bát takových těch temných stránek, je naučit se prostě najít způsob, jakým to do sebe integrovat. Jo. I ta integrace, to je jeden ze způsobů právě, jakým postupuje při tom, když stanovuje ty psychomagické úkony, protože tam může být buď to, že se jde proti tomu, že se to desaktivizuje, třeba jako to, co se tam nějak vytvořilo, nějaký ten úzel základní. Dám příklad třeba, že přišla za ním psycholožka, která jako byla aktivní už řadu let, ale zároveň v podstatě se jí nedařilo. Ve smyslu, že měla neustále jako frustrace a problémy, protože když byla malá a studovala, tak otec jí neustále obtěžoval takovými svými představami o tom, že to je naprostá kravina studovat nějakou psychologii, že stejně potom nebude mít žádný klienty, protože úplně blbá a nic si neviděla a že musí prostě na vědeckou dráhu, že musí tohle, protože tam jako jsou ty peníze, když potom je zaměstnaná u toho jako v nějakým tom výzkumáku. A vlastně tímhle tím jí takhle nahlodal a že to pořád pro ní pracovalo, takže ta dezaktivizace potom toho, ten magický úkon, který on jí předepsal, byl ten,
že si vlastně musela dokázat, že to není pravda. Jako dokázala se to tím, že jela dál v té své praxi, ale prostě jednou týdně se tam přišla převlečená za žebračku a pracovala s těmi zákazníky, s těmi klienty v podstatě převlečená za žebračku a viděla, že stejně jí ty peníze dávají, že stejně jako, že to funguje normálně, že ty klienti tam jsou a jako zbavila se toho pocitu jako provinění a normálně jako to odešlo. Takže to bylo taková zase velice jednoduché řešení. Já umyslně jako vybírám ty jednodušší jako příklady, protože tam jsou některé, které třeba jako zaberou 10 stránek, aby se to popsalo jako všechno, co se tam dělá. Tam je přece nádherný, když on tam popisuje, jako pozvali na nějaký ezoterický festival. On tomu říkal Dobromysl. A ten Chodorovský tam nějak říká někomu, nepojedeme tam, je to, já cítím, že tohle nebude dobrý. A ten někdo, kdo to tam slíbil a domluvil, říká, pojeď, Alejandro, lidi tam čekají, budou nešťastní, když tam nepřijedou. A teď tam přijedou. A ten Chodorovský zjistí, že úplně je to tam celý zblblý. A že lidi čekají přednášku nějakého Westfálera. Úplně jako jinýho, tam prostě na ten čas byl napsaný někdo jiný, nějaký autor knihy nějaký, že jo, Westfáler. A teďka... A teď tenhle ten, co to zorganizoval, si říkal, pane bože, teďka to je konec, ten tady prchne. A Chodorovský řekl, tak to je docela dobrý. Tak jim představ mě, prosím tě, jako doktora Westfaluse. A furt komolí to jméno různými způsoby. Jo. A představ mě jako Westfaluse a já prostě jim budu odpovídat jako ten Westfaluse. A je to. Oni čekají Westfaluse, já jim ho udělám a je to. Jo. A teď tenhle ten to nechce udělat, protože je to pro něj těžký jakoby zalhat ze svého pohledu, že jo? Lhát, že to je takhle, tak on to neudělá a on tam přestoupí před ty lidi, kde fakt je plná místnost lidí, kteří čekají na to nějakého Westlandera, Westfálera. A on jim říká, prosím vás, on tu měl být tamhle ten, ale já jsem to jako já, říkejte mi doktore Wufi Wufi a ptejte se mě na ty věci, které vás zajímaly od toho Westfálera, já vám to odpovím. A teď ohromenej ten jeho průvodce sleduje, jak to ty lidi začalo bavit. On měl strach, že teďka ty lidi řeknou, Ježišmarja, no tak to je teda naprostý fopa, tady měl být Westfál, tak to jdeme domů. A oni všichni, počkejte, takže vy jste ten, a pojďte pane doktore Wufi Wufi, takže nám řekněte. No a on jim začne odpovídat jako doktor Wufi Wufi a najednou to končí aplauzem, tam lidi stojí a dupou a křičej a celá ta jeho, ta vlastně ta nešťastná pomatená akce, kdy to celý je vedle jak ta jedle. Tak on z toho udělá prostě nádherný zážitek pro všechny a ještě se tam všichni pobaví a navíc on jim fakt odpoví to, co jim chce odpovědět, on jim to řekne, akorát se tváří, že to říká Wufi Wufi, Westfalus. A takže to je ten Chodorovský, jo? Jako ten člověk, který vstoupí do té, on tam někde říká v těch rozhovorech, já jsem vždycky těm lidem se choval tak, jak oni si přáli, to, co ve mně viděli. Když ve mně někdo chtěl vidět nějak a spleci mě s někým a mluvil na mě jako na někoho jiného, já jsem vůbec neprotestoval. Já jsem odpovídal jako někdo jiný, úplně v pohodě. A on byl taky v pohodě, že všechno je v klidu. Jo? Takže on vždycky říká, já když třeba někdo měl dojem, že mě nachytal na něčem, nebo že a řekl mi, že vy jako máte tenhle problém, tak on, ano, ano, krásně jste to odhalil. A teď ti lidi vidíš. A jde se dál. Že jo? A on vůbec jako říká, já nevím, proč bych mu kladl odpor tomu člověku. Jestli on to takhle chce vidět, tak ať to vidí. A já v rámci té vize budu fungovat tak, jak já chci. Já mu sdělím to, co potřebuju, ale nemusím se s ním hádat, že, jo? Že to tak není. Tam jde o to, že on se vlastně neidentifikuje tím způsobem, ano. Jak on přijme tu projekci, kterou má ten člověk jako přistoupí na to, ještě ho to baví vlastně, bere to jako velice, velice kreativně, což on vždycky zdůrazňuje, pochopitelně, že ta kreativnost musí u toho být, jako musí být součástí jako toho přístupu a že jako je to pochopitelně vázáno i tím, i tou obrovskou zkušeností a tím jako tou divadelností, tím zdivadelňováním jako toho nového procesu, který on potom jako klade do toho normálního života. Dalším třeba příkladem, který úmyslně není jako z toho rodinného prostředí jako takového, jako že by tam byly konflikty, ale byl příklad, který mě hrozně zaujal. Přišel za ním člověk, který byl velice úspěšný ve svém povolání a makal jak šroub prostě 9-10 hodin denně celý týden, vydělával obrovský peníze, ale byl nespokojen, byl frustrován a měl pocit, že ho to všechno zavaluje, protože byl z rodiny, která přežila holokaust. Byl židovské rodiny, ty se vrátili, ty mu předali tu svoji zkušenost, že z toho unikli a on mu to popisoval, že prostě žije jako kdyby s obrovským nějakým tou zátěží jako toho všech těch vlastně celé
staré té ostatní rodiny, která byla zlikvidovaná v tom koncentračním táboře a v podstatě nevěděl, jak z toho ven, jako jakým způsobem se z toho dostat. Snažil se taky dělat nějakou analýzu, ale nepomáhalo mu to. A byl zablokován prostě a pracoval pořád jako šroub, aby měl co nejvíc, aby měl jako nějakou jistotu, že kdyby třeba se jednou něco stalo, tak zbalí ty kufry, vezme to a jako prchne někam, kde ještě jako se zachrání. No a tak on mu předepsal takový akt, jako že mu řekl, dobře, tak jako běž, vem nějaký peníze, běž do Masny a nakup takových jako 5-7 kilo kostí, odřezků a všeho a vem pytel jutový, to všecko toho zabalíš a teď s tím projdeš přes celý město s tím pytlem až nakonec a půjdeš a tam začíná les, do toho lesa vstoupíš, půjdem někde, tam si to připravíš, budeš tam mít už kanistr s benzínem, vyhodíš tam prostě ten pytel se s tím masem, s těma kostma, tam to dovlečeš, zapálíš to a počkáš, až to všechno zhoří. A pak se tím posypeš, tím popelem, jako tím tou obětinou, tím holokaustem, ke kterému tam dojde, to si nasypeš na sebe, sundáš ze sebe ty šaty, které tam máš, ty tam zakopeš a budeš mít tam připravený, vezmeš si na sebe takový to pyžamo vězeňský, to si oblečeš a odtamtud v tomhle stavu zablácenej půjdeš zpátky až do bytu těch tvých rodičů, tam zazvoníš a poprosíš, jestli se u nich můžeš osprchovat. Si můžeš použít tu jejich koupelnu a oni ti to umožní, ty to uděláš, tam se vyslečeš, znovu jako převlečeš se čistej, vyjdeš, poděkuješ jim, vysvětlíš jim to, zabalíš to do balíčku a poprosíš je, aby oni šli a někam to zakopali, pohřbili to a na to zasadili nějaký strom nebo prostě nějakou květinu, která prostě bude růst na té vzpomínce toho, co už není. Udělali to, pomohlo mu to, zbavil se veškerých problémů, jako pochopil, že to je nesmysl, ten jeho pracovní rytmus, uvolnil se, začal jezdit do přírody, oženil se naprosto normálním životem, jako žil dál, takže jako opět prohlásil, že jako velice, velice výrazně mu to pomohlo a je tady vidět, jak jako je tam určitá krutost až jo, v tom úkonu, jako je to... A je, prostě on o té krutosti velice často hovoří, jako že prostě to je zdánlivá záležitost, jo, cokoliv, jako tyto krutosti jsou prostě vnější projevy něčeho, co vlastně z hlediska toho vesmíru nebo z hlediska těch vyšších energií, které tím smíkají, jsou to naprosto směšné záležitosti, které prostě vůbec se tak nejeví. Jo. Takže to byl dali. Je půl desáté. No tak to byl ale hrdličin hlas. Půl desáté. Je půl desáté. Tak no. Dáme to na otázky. My jsme tady jenom, abych to vysvětlil, tady jenom visí, tak teď už to jako opravdu na to bude asi 3 minuty, my jsme si to tady připravili, znáš, protože on všechno tomu pomáhá vždycky. Je hrozně složitý mít u toho jako terminologii psychologickou, to vysvětlují i klasičtí, že jo, autoři klasičtí, klasici psychiatrie, takový ti, jak vlastně i ty jako termíny, které zavádí, jsou pouze dohadové, abychom věděli, abychom měli nějaké nástroje, kterými prostě budeme popisovat tu mysl, která a to, co se tam děje, která je dost složitá. No a on na tohle to používá právě ten kodifikační systém marsejských tarotů, což je tarot, který zmizel z oběhu skoro na 200 let, myslím. On nikdy nezmizel, ale tam jde o to, že ty štočky se používaly tak dlouho, až už vlastně nebylo vůbec poznat, co na nich je. A byly to spíš takové Rorschachovy skvrny. A Chodorovský právě v polovině 90. let udělal takovou velmi pěknou věc, že s Filipem Camoánem, což byl dědic jednoho takového velkého rodu tiskařů tarotů v Marseille, tak udělal takový psychomagický akt právě pro toho Filipa Camoána, který jakožto poslední út rodu, kterému rodiče zemřeli a byl na tom psychicky taky hodně špatně, tak jako jeden takový hezký psychomagický akt společně právě zrestaurovali ten marsejský tarot tak, aby zase bylo poznat, co na těch obrázcích je a vyčistili ty barvy, zjistili, jaké barvy tam patrně původně byly, případně tam jako Chodorovský z výšin svého nevědomí a nadvědomí nějaké barvy dosadil, aby to nějak promlouvalo společně a fungovalo. A tento Camoánův Chodorovského tarot právě tady máme pověšen, je to 20. a 21. arkánum svět,
taky ho možná znáte jako univerzum z jiných sad. A je to, je, je to svět, to... je to duše, je to člověk a je to to, s čím Chodorovský pracuje. Je to v podstatě, to, my jsme to vybrali jako takový zástupný symbol toho, co jako, protože to vlastně zhrnuje všechno, to je, to, to je poslední karta toho tarotu, je to to, k čemu jako celý ten tarot spěje a jestliže se na to budeme dívat jako na určitou vývojovou linii, která neustále stoupá, tak jako on to chce, jak to prosazuje, jako, že to je vlastně, jaký, jsou to symboly něčeho, jako je individuace, osobního růstu, jako, tak vlastně tam ta symbolika je taková, že jsou tam zastoupeny ty čtyři základní energie, které všechno prostupují a všechno pojmenovávají, to znamená energie země, energie materiální, což je ten, ten bíček nebo ten, to zvíře na straně, která je vlastně to je na levé straně, takže levá, jakoby ženská, na straně druhé ten lev, to je symbol vlastně sexuální a tvůrčí energie, nad ním je symbol energie, která je myšlenková, všechno, co se všeho, co se týče vlastně racionality a uvažování, a ten anděl je tam zástupný symbol vlastně energie, která se předává prostřednictvím citu, prostřednictvím emocí a prostřednictvím toho, co jsou vztahy mezi lidmi, co je láska. A uprostřed je vlastně ta realizovaná duše, vypadá to jako dívka, ale v podstatě Chodorovský se domnívá, že by to měl být ten božský androgyn, že by to mělo být i to spojení vlastně toho mužského a ženského, všech těch sil dohromady, že to je ten, že je to realizovaná anima mundi, která je v té mandale vlastně, která připomíná lehce to ženské pohlaví, takže se v tom jako zjevuje, jako do světa vchází čistá a nezasažená, už vlastně vydestilovaná, tak jako je ten průběh těch destilačních, těch přípravných fází v alchymistických naukách. Takže on to v podstatě staví na tomhle tom a potom jako vysvětluje už velice přesně, takže když člověk se tím začne zabývat, dá mu jako možnost pochopit, kde, v které oblasti vlastně jeho vlastního vývoje je zanedbaný a kde naopak jako v podstatě je to daleko silnější. On to vysvětluje tím, že ve chvíli, když k něčemu dojde, jakože třeba když seš malý a ten otec s tebou nějakým způsobem hovoří, něco jako v tobě zarazí ten vývoj a ty vlastně se tam jako přestaneš vyvíjet. Jo? Nemáš jako ten, třeba v jeho konkrétním případě to byla ta schopnost jako toho citu, jako projevu citu a vůbec jako otevřenost tomu citu. Takže vlastně to ego v tu chvíli si tam jako obleče jakousi tu masku, nasadí, že takhle to dělají muži, muži se k sobě chovají mužsky, muži prostě se nedotýkají a tak dále, a tam se to vlastně přestane vyvíjet a všechno ostatní vlastně se vyvíjí nějak, takže vlastně ten lidský vývoj toho jedince se dá rozvrhnout do těch čtyř částí. Můžeme se sami sebe dotazovat, na jakém stupni vývoje třeba máme tu část, která je citová, na jaké ta, která je intelektuální, ta, která je tvůrčí, sexuální a ta, která je v podstatě čistě materiální, která se týká teritoria, která se týká toho, v čem žijeme a toho, jakým způsobem si obstaráváme to živobytí. Takže prostě to je opravdu jenom na vysvětlení, jakože on bere z toho tarotu ty základní symboly, které tam jsou, ale potom už s nimi dál pracuje tím, že do nich vkládá opravdu velice složitý potom systém těch mřížek, kdy se na to dá nazírat, kdy jako si můžeme uvědomit, že máme třeba, já nevím, jako bych dal příklad, takže máme jedno to centrum, které je to centrum citu, a teďka se na to můžeme dívat tak, že vlastně to centrum citu buď to je jakoby napadeno těmi ostatními, které se nad ním snaží nějak zvítězit, protože je méně vyvinuté, takže ve chvíli, kdy se tam bude kdy to centrum citu bude napadené hodně inteligencí, znamená to, že máme před sebou někoho velice racionálního, kdo je velice chladný, neprojevuje své city a především je verbalizuje, nebo jenom si
se domnívá, že tím, že někomu sdělí, že ho miluje, tak jakože tím se to vyřešilo. Jestliže to centrum naopak bude zasaženo tím, tou energií sexuální a tvůrčí, no tak máme před sebou někoho, kdo je buď to prostě nějaký chorobný Don Juan nebo erotoman, nebo každopádně člověk, který neustále jako je velice žárlivý, který je náchylný k tomu, že chce toho partnera nějakým způsobem vlastnit, a nebo naopak chce být vlastněn, chce prostě být závislý na tom, na té výměně. No a jestliže budeme mít někoho, kdo v podstatě převážnou většinu té energie, která by měla být jako toho citového původu, vrhne z té oblasti čistě materiální, no tak budeme mít před sebou někoho, kdo především jako žije v tom přesvědčení, že když už teda někoho musí milovat, no tak ten musí především něco vlastnit, že musí jako být zabezpečen dobře, abych jako tedy mu mohl dát tu lásku a naopak. Takže to zase jenom je velice rámcově vysvětlení, jak funguje ta dynamika mezi sebou, a teď by se to dalo probírat jedno po druhém, vlastně celý ten kruh, jak to funguje a to co už se potom děje. To jednotlivé konzultace. Jo, jenom abyste věděli. No a potom se do toho vkládá dál vlastně celá ta mřížka těch rodin a zkoumá se, jakým způsobem vlastně tam byly vztahy mezi dětmi. Velice častá je ta situace, kdy třeba patologická, kdy se narodí dítě poté, co předtím se dítě narodilo třeba mrtvé nebo zemřelo těsně po porodu, a bylo to třeba první dítě, ty rodiče na tom byli velmi závislí a jako o to dítě přišli, a teď se jim narodí druhé dítě a oni nějak do něho projektují v tu chvíli ten osud toho dítěte, o které přišli, takže někdy mu dají dokonce i stejné jméno, nebo naopak narodí se dívka, ale oni měli chlapce, takže začnou se s ním, k němu chovat jako k tomu chlapci, a nějak ho nutí k tomu, vlastně mění mu ten osud tím, že mu nasazují, on to tak pojmenovává, vlastně ten přízrak toho mrtvého sourozence na jeho bedra. Takže, což je modelová situace, ke které opravdu může docházet, a on třeba potom dává na tohleto takový psychomagický akt, který je už obecnější, říká ano, na takovou situaci to můžeme řešit takovým způsobem, že prostě ten tazatel, jestliže tohleto je jádro problému, zajde do cukrářství, koupí asi 5 kilo toho těsta z mandlí, mandlového těsta, z toho si uhněte takovou jakousi velikou placku, která ho opravdu zatíží, a když půjde večer do postele, tak tu si takhle rozňahňá po hrudi, a teď jako se pokusí odpočívat. Usneli dobře, neusneli, no tak tam tak zůstane do rána. Takže bude unaven, bude ho to tlačit strašně, a ve chvíli, kdy ráno vstane, tak veškerou tu energii, kterou ještě měl, jako předal do toho těstíčka, to vezme a z toho vytvoří vlastně jakousi loutku toho mrtvého sourozence. Tu potom vezme, zabalí, dá si schůzku s rodiči, odnese jim tam a požádá je, aby to snědli, nebo aspoň kousek, jako aby si vzali, ale zároveň jako jim k tomu dá i nějakou krabici jako s bonbony, s medem, jako, a řekne jim ano, a ten zbytek vezmeme, nebo to roztříští před nimi a potom to pohřbíme, jako třeba pokud jeden z dvou rodičů už není mezi živými, položíme to, zakopeme to vedle ní, tam jako položíme krabici, otevřeme, polejeme to medem, a tím vlastně se zbaví toho přízraku, který ho tížil ten žadatel, a prosadí radí se jako sám za sebe. Takže další příklad zase, jakým postupuje. Krásně se představíte, jak žádáte rodiče já svoje. Já myslím, mě by to kvůli, ten marcifán do rána. A ta představa, jak člověk požádá ty rodiče, sněste to. No. To je. No. To jsou... Třeba když rodiče jako vás nějak v dětství, jako on tam potom rozvíjí, hrozně složitě popisuje modelově veškeré situace, které mohou, nemohou být, když třeba co to znamená zneužití, ve smyslu i takovým tom běžným, jako že se ti něco odepře, nebo že se ti něco zatají, jako dítě, jo, že řekněme ti to jinak a ty potom jako z toho máš něco. Takže řekněme zneužití v tom smyslu, že jako tomu dítěti nadávají hrubá slova a tak dále, jenom lítají v té rodině, a potom jako
jako když je ten člověk velký, tak řekne ano, prostě já jsem na tom špatně, protože mám špatný vztah k jazyku, protože doma furt nadávali a používali ta prostě slova hrubá. Dobře, řekne, vemte si papír a vypište si všechna ta slova, která prostě vám nakydali ty rodiče do té vaší karmy. Vypište to všechno, zabalte to do nějaký velký krabice, rozstříhejte to na pásky a do toho dejte nějaký jako bonbony, který koupíte čokoládový. To odnesete těm rodičům, se kterými se domluvíte, ti o tom vědí, nebo jim to vysvětlíte, dáte jim to a řekne tak a teď si to sněste. A na výměnu za tohleto nechá prostě těm rodičům vysvětlit, oni jako v tom ideálním případě to pochopí. Teď ještě jsou další možnosti, že ten člověk řekne, ty by to nikdy neudělali, nebo třeba už také nežijí. Jo? Tak v tu chvíli to je taky možné, že se prostě vezmou dva, my tomu říkáme, jsme se domluvili celebranti, prostě lidé, kteří jako přistoupí na to, že s čistým srdcem, s čistou duší ty rodiče zastoupí v této psychomagické situaci. A takže ten člověk jako jim to dá, oni ty bonbony snědí, načež oni k němu přistoupí, maminka z levé strany, otec z pravé strany a umyjí mu uši. Potom, ale důkladně, protože 20 minut jako mu to tam tím kartáčkem opravdu kousek po kousku umyjí, jako úplně vyčistí a potom mu je potřou medem. A potom jdou všichni společně třeba do cukrárny si ještě něco dát nebo do kina. Takže zase taková jako takový přístup, kterým se jako to metaforicky změní vlastně v něco úplně jiného a vyčistí se to. No a takhle bychom si mohli dávat příklady dál a dál. Dává vám to obraz? Smysl. No já říkám slovo obraz. Dává to, že vzpomíná na Maigreho a na jeho knihu, kdy tatínek čte svému synovi o tom, jak první lidé žili, a ten syn říká, promiň, tatínku, nevzniká obraz. Proč se ti lidé pořád báli o to jídlo, když uprostřed něj žili? No, tak jestli vám to dává obraz, se ptám, jestli něco po tím vidíte. Tak jo, tak já si myslím, že má někdo nějakou ještě otázku? Vytanula někomu dotaz? Kniha Psychomagie Alejandro Chodorovský vydal Malvern. No. 2015. V Praze. No. A jenom je to úvod prostě do problematiky, kterou jsme nakousli, protože on mezi tím napsal dalších asi 5 knih, ve kterých ty svoje systémy popisuje. Ne, tak on na to navázal, jako už ta stavba je daleko větší, on vytvořil už další systém, který se jmenuje Mega Genealogie, a který právě pracuje s tou rodinou a zároveň jako do toho dává ty psychomagické úkony, kterými on už jako neuzdravuje jedince, ale uzdravuje vlastně celý ten rodinný klán, který jako tam zatím stojí, za tím jedince, aby jako tím pádem se vyzdravil i on a dal mu i tu perspektivu, vlastně ten pohled do budoucnosti, to nasměrování, tím, že vlastně i z těch rodičů, z těch prarodičů vytváří vlastně spojence. On říká, že vždycky každý ten, ta rodinná skupina, že vytváří něco, co se dá rozdělit, jako dá se to nahlížet ze dvou pohledů, jako buď to vytváří jako rodinný poklad, anebo vytváří jako past, kde ta rodina vlastně na to číhá, že tam se něco neustále opakuje, nějaké stereotypy a to různými způsoby a ty vlastně vás nějak jako zotročují. Ale zároveň jako každá rodina má tam i jako ten rodinný poklad ve smyslu, že všechno se dá interpretovat i pozitivním způsobem, půjdu-li zpátky a budu-li chtít. Jo? On má výbornou větu, Chodorovský, na své minulosti musíme neustále pracovat. To mě vždycky od něj bavila. No. A ona ta, ano? Mě by ještě zajímalo, aby, tak jak to popisujete, tak v podstatě on pracuje s účinkem skutku hlavně. A mě zajímá, jestli stejným způsobem pracuje i se slovem. Právě že ne, on tvrdí, že to slovo jako vůbec nemá takový význam jako ten dopad prostě toho oniricky vyložitelného jako aktu, symbolu, který prostě vám tam vstoupí okamžitě, není filtrován vůbec nějakým rozumem, jako nemusíte nad tím uvažovat, jestli jo nebo co to znamená, protože přímo jako vám to dává nějaký signál, kterému vlastně ani nerozumíte. Jako je to komunikace, jo, ale ty slova, vlastně prostě to slovo je ten skutek, jakoby, no. Že slovo
považujete? Jako může být, že tam jako dojde k situaci, která by se dala, jako, že to slovo se k tomu, jako, k tomu přistoupí. Ale většinou ne, většinou ty slova v tom nehrajou žádnou jako podstatnou roli. Jenomže on požádá, jako, že třeba někomu něco musíte vysvětlit, o něco ho požádat, no. Ale dává naprostou svobodu, jak jako to... Což jako ale není žádná zase jako malá věc, jo? Tak nějaká komunikační stránka člověka je tam samozřejmě taky zapojená, ale hold jsou prostě tom, součástí. Mě na tom zajímalo hlavně to, že tím pádem vlastně někteří účastníci těch aktů vlastně vůbec nemusí vědět, o co se jedná. Musí. To právě je podmínka, která tam je, a proto jako ta komunikační stránka je tam prostě přítomná, no, bez toho to nejde. Jako přes ty skutky se taky komunikuje zase s něčím jiným, ale to slovo tam má svoje místo, no. Musím se zeptat, aby ty účastníci si to vlastně uvědomili v podstatě. A tam byla ta energie a už to tam jako bylo trošku nastavené. Jako ještě je to i jinak, že oni potom sami připouští, že si to uvědomili nějak jinak. Jako jedna věc je, když vám to vysvětlím, a jedna věc je, když to potom prožijete. Jako najednou vám to nějak dojde, že i kdybyste to neměla vysvětlený, tak najednou to víte. To je ten rozdíl jako s tím, jako s tou podstatou všeho, když se ptali Ramakrišny jako na něco ohledně Boha, a že i ta jeho víra taková, on říká, jaká víra? A on říká, jak to, jako vy nevěříte v Boha? A on říká, ne. A říká, to není možný. A říká, a proč? Jako, proč já bych měl věřit něčemu, co znám? Jo? Ve chvíli, kdy máte nějaký prožitek vnitřní něčeho, tak vlastně tak hluboce jste o tom přesvědčena, že nepotřebujete, abyste nějak jako do toho vkládala, jo, nějakou víru. to je něco úplně jiného. Jo. A možná, že asi to je jasný, ale možná to říkám částečně zbytečně, ale protože dneska jsme o tom mluvili v Řevnicích na setkání, kde jsem dělal nějaký takový setkání s lidma, tak jsme tam dospěli k tomu, že právě jak svět může být zdravý, když je tvořen z nemocných rodin, když ty jednotlivé rodiny často v sobě skrývají bolest, problém. A předávají si to. A předávají si to dál a tuto vibraci vysílají do prostoru. A proto se domnívám, že takovýto vylaďování v tom bezprostředním okolí, v kterém člověk žije, ať je to rodina nebo nějací nejbližší přátelé, ale ta rodina, že dává smysl. Že to smysl dává. A i proto se mi zdá zajímavý, čemu ten Chodorovský dospívá, že jde o to zharmonizování toho prostoru. Dám na to velice jednoduchý příklad. On, jako s tou rodinou, co on říká, sedněte si, zavřete oči, představte si celou vaši rodinu, kterou znáte, a teď si představte, že jste s nimi a máte před sebou maratonský běh. A teď si představte, jak oni se všichni chovají, kdo se komu snaží podrazit nohy, kdo naopak komu pomáhá, aby doběhl první, jo? A jak to všechno je. A teď to zastavte, vraťte to zpátky na ten start a teď je pošlete všichni spolu a teď si představujte, jak si pomáhají, aby tam vběhli současně a jak jsou prostě ten jeden celek. No, je to čistě jenom jako ta projekce, kterou ale do toho vložíte vlastně a jako vidíte, kde jako jsou, jo, a snažíte se ocenit, že kdo jako k tomu nejlépe přispívá, no, protože vlastně co je cílem celé té rodiny? Je vytvoření těch nových pokolení vlastně a participace na tom obecném osudu lidstva. Jo. Takže vlastně, když se na to podíváte tou transpersonální perspektivou, tak najednou vám to vyvstane jinak. No. A mě na tom baví to, jak každý člověk si může prozkoumat v sobě samým, kolik mu tam naskočí těch spochybňujících komentářů ve smyslu, to stejně nejde, to je takový naivní, to jsou takový hezký vize. Ale vždycky na to říkáme, no dobře, ale s jakou jinou vizí bychom to mohli realizovat? S jakou jinou vizí to chceme realizovat? Nebo nějak si představujeme, že ten svět se tak nějak vyladí sám, ačkoliv my tu budeme sedět a říkat, to se stejně nepovede, vždycky tě někdo podvede, ty hajzlové vždycky vylezou. Jo? A že jako, ale zároveň tak snad se to samo vylepší někdy, nebo dokonce jsme v tom stavu, že se to nikdy nevylepší. Jo? Ale jak jinak bychom chtěli vůbec k té změně dospět, když nezměníme
stav, že nějak začneme. No. Jasně, no. To, Chodorovský vždycky tohle to říká jinak, ale stejně, on na to dává tu historku o tom Číňanovi prostě v nějaký vesnici zapadlý v horách, kde ta hora je tak veliká, že to stíní celý den a oni žijou špatně, že jo, protože furt jako je tam stín a vlhko a ten děda už jednoho dne prostě se dostane na takový situace, že řekne ne, zvedne se, veme tu žičku, jde a začne tam ukrajovat z té hory a někam to přenáší a všichni se na něho dívají a říkají jako, co to děláš? Říká, no ta hora nám tady vadí, jako to musíme odstranit. Říká, s tou žičkou, jsi směšnej, jako, a říká, no tak někdo musí začít. No, tak to je ono. Bylo 50. Ano, ano. Před 4 lety. Jo, 50. Dneska se, a teď já vám řeknu nakonec, co se stalo mýmu tátovi. Dneska ráno. Agáto, teď to ještě nevíš. Na chatě jsme byli na Sázavě a táta tam ráno sedí a říká, tak mně nějak se zdálo, že začínám normálně vidět. Bez brejlí. A otevřel noviny a začal číst noviny bez brejlí. Nahlas tam čet. A já říkám, no tak asi to vidíš, když to čteš. A on říká, no tak já jsem začal vidět bez brejlí, člověče. Táta, 77 let, je dobrý for, ne? Zaostřil. To je? To se mu jenom zdálo. Oh. Ježíš, tati, vem si rychle brejle. Co to děláš? To přece nemůžeš. Vzpomeň si, kolik, jak už dlouho nosíš brejle. No tak to mě tak jako potěšil. Jak tam tak čet? Bez brejlí. Dneska náhle. Hm. Tož by ne. Ono jenom pro zajímavost, na začátku ten názov psychomagie jsem měl k tomu takový skeptický názor, že to takový jakoby, není to takový zahlazený jako koťátko, jo, takový, ale to se používá na nás denodenně. Reklama, televize, časopisy, tohle je to, přesně tahle ta psychomagie, která nás poškozuje a tady ten autor nebo ten člověk snaží se naučit jakoby sebe nejdřív a teď i nás, jak s tímhle s ním pracovat a jak z toho ven. Protože tohle to nikdo neříká, že jo. Nás přes tyhle ty všechny věci naučili a ovládej. A není to o tom, že se necháme? No ale necháme se bez výběru skoro. Na výběr. Skoro. Na výběr. Ne, vždycky ano. A jak říká vždycky, tak možná, že na závěr ještě přeci jen bych měl říct tu starou Zenovou historku. Ne, ona se toho týká, jo, toho, co povídáš, protože... A když jsem se zmínil o tátovi, tak to řeknu. Byl jsem na chatě a náhle jsem na chatě šel takhle okolo ke studni a zahlédl jsem, jak je jakoby tvořena tato realita určitým typem projekce. A měl jsem tu možnost na tu půl vteřinu to uvidět. To chvění a takový to, jak to prostě probíhá. A pak to zase zmizlo. A za chvilku mi přišla SMSka z neznámého čísla a bylo to napsáno. Toto bytí zdá se býti pouhým zdáním. Z neznámého čísla. A říkám, no to je teda zajímavý. Tohle mi teď přijde po té, co mám ten zážitek. Tak jsem si to uložil, to číslo pod jménem Tajemný snivec. A druhý den s tátou jsme čistili studnu. Táta byl tehdy ještě při síle, takže on tam lezl dovnitř. Chtěl to udělat on. A já jsem mu jenom tak spouštěl nářadí na provaze v kyblíku a zazvonil mi mobil. A koukám, Tajemný snivec. No tak to jsem byl zvědavý, že jo? Tak jsem přijal hovor a ten člověk, o kterém jsem nic nevěděl, rovnou mluvil, bez nějakéhokoliv, ani ahoj nebo něco, rovnou řekl, mohu vám sdělit svoji oblíbenou Zenovou příhodu? A já jsem mu řekl, velice mě to zajímá, rád to vyslechnu, jen vás musím upozornit, že právě s otcem čistíme studnu a já mu posílám v kyblíku nářadí, takže občas na něj promluvím, aby vás to nezaskočilo. A ten člověk řekl, jaké to štěstí narazit s otcem na vodu. A pak řekl, nuže ta historka. Ptá se žák mistra Wu. Mistře, kde je pravda? Mistr Wu odpoví,
Máme ji bezprostředně před očima. Žák se ptá, a proč ji nevidíme? Mistr Wu odpoví, pro naše sobectví. A žák se ptá, mohu já uvidět pravdu, mistře Wu? A mistr Wu říká, dokud bude existovat já a ty, není možno vidět pravdu. A on se zeptá, a vy, mistře Wu, jste schopen vidět pravdu? A on odpoví, až bude možno vidět pravdu, nebude kdo by ji viděl. Tak to mi takhle řekl do toho telefonu a já mu říkám, no to se mi velice líbí, to přesně odpovídá tomu, o čem já tady přemýšlím. Já mám jenom strach, zda dostatečné množství lidí bude schopno, a on mi řekl, promiňte, že vám skáču do řeči. Nevtahujte do své úvahy jiné lidi. To bylo vynikající. Víš, to je ono. Protože nás často ochromuje vůbec ve vlastní sebepřeměně to, že pořád se zabýváme nějakýma jinýma lidma, který nám to jako furt kazej. No. Prostě to je naše akce, každýho. A tu akci konáme my svobodně. Bez toho, co kdo si o tom myslí, bez toho, do jaké míry kdo nás jak ovlivnil, neboť to veškeré ovlivnění lze v tomto okamžiku zrušit. Je to jako v pohádce. Je to v tom okamžiku. A stane se to v tom okamžiku, kdy se staneme přítomnými. Dokonce i v té kraniosakrální terapii, která bude navazovat Dušeka, v prosinci právě budeme hovořit o té nejhlubší složce bytosti, která je bez historie, a tudíž může léčit okamžitě jakkoliv, bez znalosti příčin, bez čehokoliv. Neboť je to sám princip toho zdraví, toho života, který ví, co má dělat. A je mu lhostejno. Nad tím jsou ty vrstvy, ty paměti. On to tam právě krásně vykládá, ten Radek Neškrabal, jak jsou uložený ty vrstvy v těle, jak je tam ta paměť. Ale pod tím vším je něco, co je bez historie. To je život sám, teď tady. A ten je možný taky aktivovat. A v tu chvíli se dějou ty věci, o kterých pozítří budeme křtít knihu Vladimíra Kafky Život naživo. A Vladimír Kafka se zabývá lidmi, kteří umírají na rakovinu a jsou v poslední fázi nemoci, jsou posláni už domů, aby umřeli. Je to ten moment, kdy těm lidem je řečeno, máte 3 týdny nebo 4 týdny, my nevíme už, co s vámi máme dělat, není žádná léčba dostupná, známá, takže nashledanou. A v tuto chvíli on začne pracovat s těmito lidmi, protože on říká, ty jsou ochotní k té změně. Oni jo, protože už nemají nic jiného. A na tom křtu té knihy pozejtří bude 10 až 15 lidí, kteří se takhle vyléčili. Protože rozběhli tohleto v sobě. Navzdory celé historii své rodiny, jakýkoliv. Jo. Prosím? V klubu Lávka ve 4 hodiny pozejtří. No, on říkal, že tam pozve ty lidi, já nevím, jestli přijdou všichni, ale říkal, že 10 až 15 lidí by tam mohlo dorazit, těch, kteří to prošli a kteří tam můžou ostatním oznámit, jak to bylo. Protože tahle ta síla je ohromná, když v přítomnosti to můžeme vidět přímo v akci tyhle bytosti. A ten Radek Neškrabal, který tady bude, ten zase byl ochrnutý na vozejku nějak na vojně, nějakou dobu. No, taky z toho vyšel. Tak toto je jenom, že to vlastně navazuje, se mi to líbilo dramaturgicky, jak to bude navazovat tady na Chodorovskýho. Tak jo, tak já myslím, že můžeme poděkovat Martinovi Švehlíkovi a Matoušovi Jaluškovi. Za takové úvodní nahlédnutí do světa Alejandra Chodorovského. Je tu nějaká ta knížka případně, kdyby si někdo chtěl koupit, nebo ne? Je tady, můžete koupit. Jo, máš je tady, jo. Dobře, já jenom, já jsem právě nevěděl, jestli dorazili jste někdo s těma knížkami. Kdyby někdo chtěl, Malvern vydává úžasné knihy, Malvern vydal znovu tu Ani, kde Suznel, vydal knížky mojí jedný z nejmilovanějších autorek, Symbolismus lidského těla, jednu prostě ze úplně fantastických základních knih. V novém překladu, víte? To není v novém překladu. A je to nějaký rozšířený vydání nebo co? A Malvern vydává prostě úžasný věci. Co? Ty karty, marsejský tarot, pokud vím, tak zatím prodávají jenom ve Francii. A ve Španělsku. Ve Španělsku taky, no. Někde nebo v specializovaných prodejnách se to asi dá objednat. Po internetu a tak, no. To určitě. Dneska asi přesně. Po internetu to najdete. Poprosím dceru Agátu, aby rozsvítila v sále, aby lidé mohli
bez zranění odcházet. A moc krát vám děkuju všem, že jste přišli. Budeme se někdy těšit na příště. Ahoj.